Ty jsi veverka? Jo. Hello people. Raduš, všimla jsi, jaký mám setup vůbec? Teď mě to nějak nedošlo. Ne. Ty jsi myslela, že tohle je moje ruka, že? A tak jako máš jí podobně hubenou, nic si jako nebudeme říkat. To je pravda. A sedím v křesle, já jsem si posunula křeslo ke stolu a koupila jsem si tady ten držák na mobilu, úplně levnej, nějaký za 150 korun, abych mohla držet mikrofon. Nebo respektive, aby mi to drželo mikrofon. Super high-tech, že? Ty kráso, za chvíli budeš mít profi studio, bráško. Hele, a to, kde jsi to koupila? Pošli mi odkaz. Pošlu, no. To je úplně klasika, vždycky, když si jedna z nás něco koupí, tak to druhá to hned musí mít taky, že? Jezu. Ahoj lidičky a zlatíčka, já jsem Pavla. Já jsem Radana. Vítejte u 39. dílu podcastu Binge. A... Že se na to musíš vždycky dopředu podívat, aby si věděla to správné číslo. Jo. Máš za to můj obdiv, já na to vždycky zapomenu. Ale mně hlavně přijde, že to je hrozně málo. Jakoby pocitově mám pocit, že třeba, já nevím, by to měl být, 75 třeba. Že mě 39 furt přijde jak nějaký jako začátečnický, jak kdybychom to začali dělat před půl rokem. Pocitově, jakože jenom, já vím, že to nevychází, ale chápeš? Nebo ne? Ne? Dobře, já nevím, mě to tak nějak asi odpovídá. Aha, tak já myslím, že budeme mít takový to, jo, přesně, já to mám taky, to nevadí. Máme zlato první, viděla jsi? Ano, já jsem doslova kvůli tomu stavěla na pumpě, abych si to mohla na mobilu pustit, protože jsem z domova odjížděla akorát, když vlastně Zuzka Maděrová zajela dobře to čtvrtfinále, takže potom jsem to semifinále jenom jako slyšela v rádiu a na to finále už jsem si teda jako zastavila a pustila si to a měla jsem strašnou radost. Kdyby někdo teda nevěděl, o čem se bavíme, tak my obě si myslím docela hodně prožíváme olympiádu vždycky. Naše zprávy jsou v podstatě taková jako velmi amatérská, komentátorská přehlídka, non-stop si píšem prostě, kdo zrovna sleduje jaký sport a jak se tam komu vede a tak. A dneska jsme teda prožívali závod, ve kterém měla Ester Ledecká a teda Zuzana Maděrová. Tak. A jak většina jako z nás se nějak v uvozovkách spolíhala na Ester a ono to jakoby si vybrala ta Zuzka, což je úžasný. A viděla jsi tam ten prezident s Evou, jak jí fandili, úplně jak skandovali, oni byli úplně, imagine, že prostě jedeš jako o svoje olympijský zlato a dole prostě ti skanduje prezident s manželkou a potom tě jdou jako obím a ty ježiš, já jsem byla úplně dojata, já jsem si to pouštěla, on si to dával teďka Pavel na Instagram a to bylo tak krásný, pane bože, to je úplně nádherný, to je úplně sen. Měla jsem z toho strašnou radost, protože jako jasně, on si asi tenhle závod vybral, protože tam měla Ester a tím pádem se očekávala nějaký český úspěch. Ano. A mně jí teda bylo hrozně líto v tom čtvrtfinále, když o těch 6 setin jako vypadla. Za mě bylo vidět, že prostě jí úplně nese tam ten start, ale o to víc jsem prostě potom držela palce té Zuzce po té kvalifikaci, po který byly jakoby první a druhá, že jo, tak už jsem měla takový ty velký oči, jakože bude český finále, ježíš, to bude tak hezký. A fakt úplně, já se teda musím říct, já se teďka non-stop dojímám. A u té olympiády já to mám prostě vždycky, že Olympiáda. Jako olympiáda. Ty jsi řekla olympiáda. O olympiádě. Tak já to mám prostě vždycky, jakože mě dojímají takový ty jakože smutnější věci, ale extrémně mě dojímají ty hezký, šťastný příběhy. A mám pořád prostě slzy ve očích a jsem z toho taková na měko, takže dnešek nebyl výjimkou, no. Fakt jsem měla hroznou radost. A ještě tím spíš, že ona v tom finále jela s tou Rakušankou, která vyřadila Ester, že jo, že to byla taková jako v uvozovkách pomsta zároveň, ano. Ale doufám, že se prostě bude psát o té Zuzce a míň o jakoby tý Ester, aby to jako nezastěňovalo ten její obrovský úspěch. Víš, že prostě ve většině komentářů máš jakože korunní princezna, prostě Zuzana získala pro Česko zlato, královna Ester zůstala jako ve čtvrtfinále. Jakoby ano,
Ona je prostě fantastická, ale to všichni víme, tak teď tím neubírejme na slávě a úspěchu té Zuzce prostě. Fakt Jo, byla ale ono skvělá, mám naštěstí, hroznou radost. naštěstí Češi jsou v tomhle takový, že jako okamžitě si toho nováčka jako úspěšnýho adaptujou, víš, že jako už na to její jméno se prostě jen tak nezapomene, že si v tomhle jako tohle mám hrozně jako ráda, že ty úspěchy jsou fakt takový jako rizí, nebo jako, že to přeješ, víš, úplně ryze, i když toho člověka vidíš úplně poprvé v životě, tak rázem to není Zuzana, je to Zuzka prostě, protože to je naše zlatá prostě olympionička, víš, jako, že to je hrozně jako takový roztomilý a hezký, jakože fakt vždycky, pak čteš ty komentáře, jo Zuzko, prostě i když ty lidi vůbec jako do té doby neznali, tak mně to přijde vždycky takový rozkošný, no. No, jako já jsem ji teda No. taky zaznamenala až letos, kdy vlastně na tom jednom z posledních závodů před olympiádou byla Ester první a ta Zuzka bronzová, tak jsem si říkala, to je prima, víš, jako toto. No. A právě už jsem zase četla jako spoustu komentářů, jako tak se přiznejte, kolik z vás do dneška vůbec nevědělo, že nějaká jako Zuzana Maděrová existuje. No tak po dnešku to víme všichni, zaplať pánbůh za to, snad to jméno vidíme ještě hodněkrát. Tak, je to tak. Prosím tě, zareaguju jenom na nějaký zprávy, co nám přišly, jakoby požadavky, co by lidi chtěli, abychom buď řešili, nebo prostě co chtěli. Psala nám holčina, že neví, jestli jsme mluvili o poslední řadě Dextra a že by jí zajímal náš názor, jestli jsme faninky. Já bohužel jsem Dextra nikdy neviděla, takže je mi líto, ale nemůžu jako zareagovat. Aha, tak to já jsem viděla všechny ty starý, ale z té nový řady já jsem viděla snad jenom 2 epizody a nedokoukala jsem to a tohle mi to vlastně připomnělo, takže já si to dám na svůj to-do list, to watch list a splním tohle přání příště nebo přes příště, záleží, kdy to stihnu dokoukat, takže děkuju za tip. OK, já to asi už nedoženu, protože ono to má hrozně moc řad, ne? Nebo No, jako jo. To běželo, no to už je strašně let, ten původní to je dlouho, Dexter, člověče. To je jako nedožené. Ale je to o typkovi, který jakoby zabíjí prostě v uvozovkách pro radost jako špatný lidi. No pro radost, on prostě má proto svoje jako důvody, jde po jednom konkrétním člověku primárně, ale jako ano, prostě zabíjí lidi, kteří si to zaslouží. Takový Edward ze Stmívání, víš, když ještě jako zabíjel lidi. OK. No ne, že já vždycky právě jsem to nějak měla v hlavě, že když bych jako prostě chtěla nějakou kariéru vysněnou, tak by to bylo být Dexter, jakože zabíjet lidi for fun. Ty špatný samozřejmě. Že takový zadosti činění. No ale když to je no ne. Zadosti učiňující? To je už je trochu překombinovaný, ne? Uspokojující, nebo já nevím, jak bys to, jako co existuje to v tom tvaru vůbec? Zadosti podle mě ne. Jakože přídavný jméno? Zadosti učiňující. Nemyslím si. Dobrá. Nepoužila jsem to nikdy. A mám váš podcast strašně ráda, vždycky se hrozně pobavím a něco dozvím. Moc krát děkujeme. Vyznělo to ironicky, ale to myslím vážně. Těší mě to. Tohle je většinou nejupřímnější, když to zní nejvíc ironicky. To je jakoby takový můj poznatek za těch 8 let, co se známe. Nějaký nový bizár seriály ke sledování. Teď jsem narazila, ale ne jako, že jsem se na to dívala, ale někdo o tom dělal YouTube video a je to úplně takhle, klasicky. Pokud chcete fakt bizáry, tak si pořiďte nebo nalaďte nebo stáhněte TLC, televizi, program nebo kanál, nebo já nevím, jak to nazvat, prostě tam jsou nejbizarnější pořady, jaký v životě, jako na který narazíte a je to strašně zábavný. Byly tam takový ty 1000kilový sestry, a teď nevím, jak se to překládá do češtiny, ty 2 hrozně jako obézní sestry. No já vím, co myslíš, no, nevím, jak je to v češtině. Potom tam jsme takový pořady typu jako Doktor Pimple, jakože to jsou prostě záběry, kdy jako přijdete k doktoru a máte někde takový ten podkožní něco prostě, buď nějaký vřet nebo cystu nebo něco, tak se to tam vymačkává pro lidi, kteří jsou na to uchylní a to milujou. A teďka tam právě jsem narazila na video, dělala, ona se jmenuje Just Justina na YouTube, myslím, taková mladá holčina,
Úžasná. Je prostě taková úplně, že jako dělá všechny možný druhy, dělá true crime, ale dělá i právě tady ty bizáry a je to taková jí asi 22, hrozně jako mladička oproti nám. A já ji sleduji asi od 16 a furt ji mám zafixovanou, jako že jí je 16 a nemůžu se nějak vzpamatovat z toho, že už nebydlí jako u rodičů a netočí jako z pokojíčku. To je jedno. A ona dělala právě o jednom pořadu, který se jmenuje něco jako, že My husband is gay, nebo is not gay, něco takového. A je to zase klasika o mormonech, kdy jsou prostě páry jako žena a muž a ti chlapi jako se přiznávají, že ne, že jsou gayové. Oni tomu říkají same, same, jak je to slovo, když seš Myslíš jako gender? pohlaví? Nebo... No. Jakože že Same v češtině gender máš jenom attraction. pohlaví, ale v angličtině to je Něco, že same gender attraction, něco takového prostě. Mhm. Jakože same, že oni to mají v podstatě jako disorder, se k tomu takhle chovají, že to prostě mají a takhle to komunikují těm ženám a ti jako jo, jasně prostě a tam se prostě tady parta těch manželských párů, jako oni se samozřejmě navzájem znají a ti chlapi jdou třeba spolu nakupovat a koukají tam na nějakýho, já nevím, buď číšníka nebo nějakýho prodavače a hodnotí, jako že to je krásný chlap. Ale když jako je někdo konfrontuje s tím, jestli teda nejsou jako, proč si neříkají jako normálně gejové a oni, ne, s tím se jako nestotožňuju, mě prostě jako se jenom chlapi vlastně líbí, přitahujou mě, ale nikdy jsem s chlapem nebyl, takže jsem vlastně nejsem gay. Ale je to celý, protože jsi mormon, že jo, protože by tě okamžitě jako vyloučili z té komunity a je to strašný bizár, jakože to fakt denial is the river in Egypt, your husband is gay. Takže doporučuji TLC, jestli chcete nějaký bizáry. No a potom jsme měli požadavek, že by zrovna od vás by mě zajímalo nějaký pikantnosti z Tinderu, seznamky, něco, co se stalo, nestalo a tak. A to je zrovna jako, my jsme zrovna na to fakt blbá cílovka, no. Protože jako ty se Radoš Tinder nikdy neměla. Hele, já myslím, že jsem ho měla jako z prdele třeba 2 týdny na vysoký, že prostě jenom, já jsem měla hrozný FOMO, že jsem nikdy neměla Tinder, takže jsem si ho na 2 týdny stáhla a ve výsledku jsem si ho smazala s tím, že jsem byla jako velmi vděčná za to, že jsem ho nikdy nemusela používat a doufám, že mě to ani nikdy jako nebo nepotká. Já znám i jako lidi, co se tam reálně seznámili a jsou do dneška spolu a mají krásný, hezký, zdravý vztah a třeba i děti, ale přijde mi to tak strašně jako neuvěřitelný nebo random, že bych na to nerada sama spolíhala. Takže jako já v tomhle bohužel nedisponuju žádnou vtipnou ani jakoukoliv jinou historkou. No. A já, ačkoliv jsem ho párkrát měla, tak pro mě to je vlastně přesně jako spíš, že se nudíš a máš takovou jako pocit, jako že si to stáhneš a vlastně a ta už ani nic nečekáš za ty roky, protože to je taková, tam už jedině to je nalovení bizáru, jakože sdílet s holkama, s kámoškama, hejčum tady na toho idiota, nebo bacha tady na toho idiota třeba, jo, protože často se stává, že kopírujou ty stejné zprávy prostě všem, a nebo chceš varovat, pokud jsi s ním byla na rande, ale já, jelikož jako se nesetkávám s lidma, už vůbec ne s lidma, který znám jenom jako online, tak já žádnou historku nemám, protože jako pro mě jako chodit aktivně na rande a s někým se seznamovat je jako kdybych si měla doma strouhat bradavky, to je jako ekvivalent prostě jako čirá hrůza pro mě, takže já bohužel jako to bych fakt radši fakt si radši strouhala bradavky, než se aktivně seznamovala, ty vole. Ten největší smrt. Nemám ráda. Já teda jako mám i pocit, že spousta holek má ten Tinder spíš, aby jako nějakým způsobem přivedli třeba sledující na svůj Instagram, nebo pokud mají nějaký placený stránky typu OnlyFans, tak tam jo, že prostě už to taky trochu postrádá vůbec nějaký ten seznamovací smysl, nevím. Může být, ale ono zase, jako kdybys viděla, co tam je za chlapy, to je prostě katastrofa. Já samozřejmě nemůžu mluvit z druhé strany, že já jsem tam neviděla ženský, abych mohla dělat nějaký závěry, ale z tohohle pohledu to je fakt čirá hrůza. Hele, fakt mít
sebevědomí průměrného chlapa, tak seš prostě královna, víš co? Protože to, co oni o sobě si myslí, to je něco neuvěřitelného. Jak mají požadavky, víš co, oni vypadají ty vole, jak zhnilá prostě okurka nebo něco a mají ještě jako dovolí si mít požadavky na tu ženskou. To je úlet. A tak jako, víš co, i ženský mají občas docela crazy takový ty inzeráty na seznamkách s těma požadavkama, to zase jako jenom ať to není, že ryze chlapi jsou v tomhle nerealističtí, ale jako ano, je to častější, no. Je toho Jsou? dost častější. Hlavně mně teda přijde, že ty chlapi si hrozně často v těch požadavcích jako protiřečejí, jo? Že oni na jednu stranu by chtěli prostě jako inteligentní samostatnou ženskou, která vole se nebude bát za sebe nebo třeba i za něj zaplatit a na druhou stranu ale jako očekávají, že jakákoliv její jako práce, kariéra, bla, prostě zájmy půjdou stranou, aby se nějakým způsobem jako starala o něj, jo, takže nevím, co hledají, co najdou, whatever. Takže tak, bohužel historky nemáme. Je mi líto. Co ale Máš tam máme? ještě něco? Nějaký požadavek? Ne, zatím ne. Zatím, víš, protože jinak nám chodí tisíce zpráv. No, já se ještě na chvilku vrátím k té olympiádě, protože prostě já teď aktuálně nekoukám na nic jiného, nežiju ničím jiným. Miluju prostě vždycky to období, kdy na 2 v případě teda zimní, anebo i díl v případě letní, máš prostě zajištěný program, tím spíš, že je to teďka jako v Evropě, takže to máš i v dobrém čase. A koukala jsem na zahájení. Ano. A tu odpověď znáš, protože jsme si psali přece. Jo, to je pravda. Sorry, to byla taková, no, takřka řečnická otázka. A mě jako potom bavily hrozně reakce lidí na celé to zahájení. A ty jsi mi vlastně psala, jako, že proč tam mají ty jsi nejdřív psala vodovky, pak něco, pak jako, že to jsou tempery. Já jsem nejdřív psala voskovky a potom vodovky. Jo. No, pak jsme teda došli k tomu, že to jsou tempery. A třeba hrozně lidí jako se ptalo, proč tam byly jenom ty 3 barvy. A jako odpověď je ta, že z těch 3 barev ty vytvoříš v podstatě všechny barvy zbývající, které se potom v rámci toho představení jako objevovaly. A potom hrozně lidí jako šokovalo to, že tam v tom průvodu byly ty jako ty konvičky na kafe. Tak vůbec jako neměli tu spojitost, že ten typ kávy konkrétně jako velmi úzce spjat s Itálií, jo, a tak. Takže já si vždycky říkám, jako, že ty věci, které mají ten národ nebo ten hostitelský stát jako představovat, jsou úplně obvious a pak teprve z těch komentářů lidí zjistíš, jak moc je to pro ně prostě španělská vesnice, ty cizí kultury, jo, takže to mě jako hrozně baví vždycky u těch zahajovacích ceremoniálů. Tenhle ten tím, že byl takový jako klasičtější, konzervativnější, tak samozřejmě sklidil jako kladný ohlasy oproti tomu pařížskému, který jako se těm lidem jevil hodně jako kontroverzně. No, aby se neposrali. Aby se neposrali, přesně. Ale co teda mě zarazilo, a to jsme si vlastně i psali, byla ta účast Mariah Carey na tom začátku. A hlavně teda ten její jako výraz a projev, protože jako ta nemá vůbec žádnou mimiku, to je hustý. To je ale děsivý a to zrovna mi nahráváš na téma, který jsem taky tady chtěla otevřít, prostě už jsme se o tom taky bavili. Jednak když teda zpíváš a má to být nějaká emotivní písnička, tak nějak by člověk očekával, že ty emoce uvidí v tvý tváři, ale jelikož už nemáš mimiku, tak uvidí leda hovno. Prostě mně fakt připadalo, jak kdyby se dusila, nebo jak kdyby měla každou chvíli umřít, jakože to fakt by bylo nepříjemný se na to dívat. A na to navazuje téma, který prostě je teďka jakoby, já bych řekla i slovo jako problém, a to je, že prostě teďka je doba botoxová a kolik hereček prostě má jakoby v ksichtě napíchaný botox, jak extrémně jakoby přicházíš o nějakou mimiku u herců a u hereček. A u herců a u hereček u nich je nejpodstatnější jakoby ta mimika. Doslova hraješ ty vole obličejem prostě a
když se fakt podíváš na nějaký nový filmy, tak je to katastrofa se na to dívat. Ono si toho třeba ze začátku jako nevšimneš, ale jakmile si to pojmenuješ a zaměříš se na to, tak už to nemůžeš odnevidět. Ty nehybný čela, když prostě ty lidi, ty nevíš, jestli jsou vyděšený, jestli jsou šťastný, prostě ty nevíš vůbec, jakože oni jsou od nosu nahoru ty lidi prostě mrtví a hejbe se jim jenom pusa, takže ty nemůžeš vidět žádnou emoci. A on už si na to před lety dokonce stěžoval i Scorsese, že je strašně těžký sehnat nějakou herečku nebo herce, kteří prostě nemají botox. Obecně režiséři teď už upouštějí od detailních jako záběrů, hlavně na oči, když máš close-up, který ti mají vyjádřit nějakou emoci. To už se teďka nenatáčí, protože prostě ty lidi ti nevytvoří žádnou emoci, když nemůžou pohnout ty vole s obočím jako s ničím. A je to jako úlet. A já neříkám, že jsem proti botoxu. Dělejte si, co chcete se svým obličejem, ale jakoby v profesi, kde je jako důležitý, abys měla mimiku, ty vole, je to fakt průser. A je to hrozný a vypadá to hrozně, jakože fakt já, i když si všímám jakoby lidí prostě a začnu se na to zaměřovat, že se jim ani u ničeho, co popisou a je to trošku emotivní, nebo mají z ničeho radost a nepohne se jim to čelo, nepohne se jim obočí, tak ty lidi vypadají fakt jak prostě, já nevím, jak zombíci nějaký nebo alieni, že to je strašně nepřirozený se na to dívat, no. Pro mě je to asi nejmarkantnější v momentě, kdy máš třeba v nějakém filmu nebo seriálu třeba matku a dceru a té dceři je kolem mezi třeba 20, 25 a má na tom čele vlastně viditelnější vrásky než ta matka. A jako ano, ty taky jako můžeš prostě říct, že ta postava té matky jakoby chodí na ten botox, že to jako to je v pořádku. Ale pro tebe jako pro diváka je to prostě fakt hrozně zvláštní. Nebo já osobně si toho fakt hodně všímám. A dneska vlastně chci mluvit i o filmu Gerta Schnirch a tam je právě jako v hlavní roli herečka, který je tuším v reálu nějakých 25 a už na začátku toho jakoby filmu, kdy je necelých 20, mám pocit, tak prostě má ty vrásky na tom čele a je to úplně normální, jakože mají je všichni prostě od nějaký puberty a při některých výrazech, jo. Takže si naopak jako čím dál tím víc jako považuji těch holek ženských, u kterých to jakoby vidět je, protože přesně rozpoznáš nějaký ten to jejich vnitřní pohnutí, vole, emoci, cokoliv prostě, no. A jo. A já jsem chtěla ještě něco dodat. Do prdele. Nevíš? Já vůbec nevím. Chtěla bych tě zachránit, nevím, kámo. No, já taky určitě jako plánuju v budoucnu chodit prostě na nějaký botox nebo to, protože zrovna já mám fakt, ono to asi nebude vidět tady na tom světle, ale já mám fakt jako vrásčitý čelo. Tak nejsi slyšet, tak máš tu bradu až před tím mikrofonem. Jaj. Mám vrásčitý čelo a teď jsem se to snažila ukazovat na kameru. A mě to jednu dobu, ono to teďka není vidět, ale aniž bych zvedla obočí, tak prostě tam mám ty čáry jakoby přes celý čelo. A bylo období, kdy já jsem vůbec to nevěděla nebo nevnímala, mně to přišlo normální. Potom začalo období, kdy jako si začali lidi dávat botox a řešit vrásky a já jsem si najednou toho všimla, že to mám. Takže to přivedlo jako druhý období, kdy mě to extrémně jako sralo. Ale to už mi bylo třeba, to mi bylo třeba nějakých, já nevím, 24, 25 a si říkám, ty vole, že bych jako už začala chodit na botox prostě a teď je zase období, kdy mi to je jako úplně uprdele a jsem ráda, že můžu hýbat jako s obočím a vždycky si vzpomenu na tu Emily, ježiš, jak se jmenuje? Emilia Clarke? Ta Dracarys, jo. Ta dělala vždycky úplně extrémní ty vole tvary obočí, ty její výrazy a vždycky si u toho vzpomenu na ní, že jako jestli u někoho ví, že nemá jakoby botox, tak je to ona. Teď už ho třeba má, nevím, ale jako v době, kdy tím obočím vyloženě hrála, tak to je přesně ono, no, to jako, to ti dává prostě ty emoce do ksichtu, takže jako tohle je za mě, ale mě to sere jako vyloženě. Já vím, že mi do toho může být úplný hovno, ale mě prostě sere, jak ty obličeje jsou teďka hrozně jako, jak to je takový
konformita, víš, jako že to je všechno stejný prostě a málo se ty lidi od sebe liší a taky to jde vidět potom, když se točí teďka nějaký nový film, ale jakoby je historický, tak o to směšnějc ty jako moderní obličeje napíchaný, jako to vypadají v tom historickém kontextu, že to je prostě strašně jako divný, no. Mhm. Jo, souhlas. A to říkám z pozice člověka, co už na botoxu byl a cítí se vždycky úplně divně, když ho jakoby má a potom, když už úplně odejde, že nejlepší je taková ta fáze někde mezi, kdy nemáš přesně tu vrásku za klidnýho stavu, ale zároveň prostě můžeš jakoby hýbat s tím obličejem, jo. Takže zase, abych si jako nesrala do huby, já to jakoby chápu, že si to ty lidi dávají. Taky už jsem to zkusila, asi v budoucnu prostě jako půjdu znova, ale všeho s mírou, no. Doufám, že sama třeba tu míru jako nestratím v tomhle ohledu, no. Já se taky toho bojím, protože já 100%, a zase říkám, jako to není, že bych byla proti, prostě já 100% taky jako půjdu, protože mě to čelo dřív nebo později zase začne srát a začnou mě určitě srát i jiný věci na ksichtě, nebo takhle mě serou i teď, ale jakože pak budu mít třeba i jako peníze chodit nějak pravidelně na něco si jako upravovat, jo, a navíc budu furt stárnout, že logicky, ale u těch jako u lidí, u kterých jako to je nějakým způsobem živý jejich obličej, je to zvláštní. Na druhou stranu ano, chápu, že prostě je extrémně těžký jako držet se v té debilní jako hollywoodský dokonalý míře toho, jak má prostě člověk vypadat, hlavně jak má ženská vypadat, že v momentě, kdy zestárneš, tak prostě jsi jako jim k ničemu, ale někdy to je fakt extrém. No. Chtěla bych ještě něco říct, jak jsem tady říkala, že nám přišly nějaké zprávy jako reakce, tak já jsem si jako chtěla začít psát poznámky, protože když to pak upravu a poslouchám nás, tak mám vždycky úplně rage a úplně na nás křičím, jako že ne, tohle jsi řekla blbě, ne, přestaň dělat tohle. Takže tohle je vzkaz pro nás ode mě. Pavlo, přestaň si furt hrabat do těch vlasů. Já vím, že si to neuvědomuješ, že to nevnímáš, je to rušivý, sere mě to je jedna věc. Druhá věc je, zajdi si k logopedovi a udělej něco s těma svýma sykavkama, protože se to nedá poslouchat, když to posloucháš dlouho za sebou, je to otravný. Třetí věc, zajdi si někam na operaci mozku a vyjadřuj se, až když máš srovnanou myšlenku v hlavě, ty vole, protože pak meleš 5. přes 9, chceš znít chytře a zníš jako úplnej idiot. Raduš, když řekneš hlavní protagonista, tak je to nesmysl, je to jenom protagonista, protože protagonista znamená, že už je to hlavní jakoby hrdina toho filmu. Minule jsi to řekla 2krát a já vím, že jako to víš, ale prostě to potřebuju jako sdílet. A to je všechno, co na tebe mám vlastně. Tak. To ke mně byla hodně schovývavá, tak to já k sobě bych těch poznámek taky měla víc, ale asi to teď nebudu rozebírat, nechám si to na příště třeba. Ale dobře. No, můžeme se vrátit ještě k té olympiádě, prosím. No, tak honem. V Česku dostala obrovskou bídu ta kolekce. Já sama mám takový jako ambivalentní názor na to, protože mně se třeba hrozně líbí ty svetry, líbí se mi ty čepice, ale už je to pro mě trochu moc ve spojení s těma jako kalhotama, kraťasema a ty boty se mi teda nelíbí. Ale jako overall mně to přijde zajímavý, vybočující a evidentně to tak vnímají i ve světě, protože tam to přijali jako hodně nadšeně a zařadili nás na několika nějakých jako seznamech do 5 nejlepších vůbec nástupových kolekcí a to je vždycky taková ta iracionální prostě pýcha, co víš, že máš pocit jako, že to jsme něčím zaujali a ty sedíš doma prostě v obyváku v tom vytáhaném triku, jo. A já jsem teda chtěla říct, že mně osobně se hodně líbí jako britská kolekce, těm to slušelo. Hrozně se mi teda líbí to Haiti a bylo mi líto, že na tom nástupovém ceremoniálu byla ukázaná jenom ta jako chlapská verze toho oblečení, protože ty ženský to měly ve formě takového jako dlouhého kabátu nebo prostě sukně a vypadalo to fakt skvěle. Hodně jako se řešila kolekce Kanaďanů, pro který to dělala značka Lululemon a mně se to teda vůbec jako nelíbilo. Vypadalo to jak takovej ten přehoz prostě přes postel nebo takový ten polštář, co se dá rozložit v deku. No, takže to jsem ještě chtěla říct. A vím, že to by se líbila ta česká kolekce.
Mně se líbila, no, já vím, že jsme si to psali, protože přesně jak oni tam nastupovali s tou vlajkou, tak mi to takhle dohromady přišlo hrozně jako originální nápaditý, zapamatovatelný. A takže já jsem jako nejsem překvapená, že to zaujalo, protože ono to fakt jako pokud to mělo splnit ten účel, že si to zapamatuješ a že to zaujme na té olympiádě, tak si myslím, že to bylo na výbornou. Ale k tomu já chci říct jednu věc, co teď lidi dělají, jo. Lidi normálně zadávají do AI, jak oni by navrhli líp tu kolekci. Já ti říkám, vždycky tam je, samozřejmě, je to hrozně originální, takže jsou tam jako barvy český, což je prostě to wow, Šokující. to by jako podle mě, ano, to profesionálního designéra by nenapadlo v životě. A potom tam je vždycky někde jako lev, což jako je hustý, že víš co, jako že wow, že jako někoho napadne prostě Česko-lev, červená, bílá, modrá, jako masakr. A vždycky tam napíšou jako, že no, tak tohle mi trvalo jenom z AI prostě 5 minut. A já říkám, a jako co? A vypadá to jak takový ty levný prostě plastický hnoje z Temu, ty vole. Je to odporný, protože prostě ty lidi jako, já neříkám, že já se v tom vyznám, ale právě protože se v tom nevyznám, tady v tom designu módního oděvu, módních oděvů, ty vole, nebo průmyslu fashion, tak držím hubu prostě a nedělám jako, že můj tady selský názor z gauče s proprděnejma teplákama jako je lepší, jen protože že se mi to jako víc líbí prostě. Jako já bych si to taky nezvolila, to, co tam ty lidi nosí, ale nějaký důvod, nebo ty Češi, co tam letos mají, ale nějaký důvod to prostě má a v tom se vyznají lidi, kteří to jako dělají. Takže tak. A ještě chci Ono říct. tohleto, povídej. Promiň, že je hrozně jako jednoduchý něco skritizovat, protože prostě ty vůbec nemáš ponětí, jaká je tam ta symbolika, nebo kolik to dalo práce, nebo co který barva vlastně má znamenat, jak to hraje dohromady. A já obecně jsem totiž asi alergická na takový to, na názor, jakoby, nebo na kritiku typu líbí, nelíbí, prostě to jako, víš co. Tak, a to je vše. Tak to je prostě hrozně jako subjektivní, ale minimálně by člověk měl vzít v potaz to, že ty barvy tam jsou z nějakého důvodu, že to není jenom na základě vlajky, ale na základě prostě barev i třeba jednotlivých těch jako zemí ve smyslu Čechy, Morava, Slezsko a tak dál. A že to má odkazovat prostě k té kolekci, která byla při poslední olympiádě v Cortíně a že to prostě zatím vším jsou nějaký myšlenky, dělali to lidi, kteří tomu jako rozumějí, podlíhalo to nějakému schvalování a je to prostě jako legit. A to, jak jsi říkala, že ty lidi si zkoušejí navrhnout vlastní kolekci, tak tohle přesně se dělo i při letní olympiádě v Paříži a bylo to úplně to stejný, prostě unifikovaný bílá, modrá, červená, občas tam jako danej ten trouhelníček nebo jako ve stylu toho klínu modrýho a jako právě proto, to dělají lidi a ne umělá inteligence. Umělá inteligence dělala, to video, který mělo být jako průřez těch předchozích olympijských her a bylo to snad to nejhorší v rámci celého toho zahájení. Fakt to stálo za hovno. Prostě celý to stojí takový peníze a vy nejste schopný tohle nechat udělat lidi, tak aby to mělo nějakou emoci. Prostě sorry, ty AI věci nemají žádný emoce. Nazdar. Jo, souhlas, no. A je to děsivý, když vidíš, že velký korporáty nebo brandy začínají dělat AI reklamu a jako a právem za to dostanou prostě totální bídu většinou, protože lidi jsou na to prostě alergický. A já se nedivím. A já jsem vlastně ráda, protože když to přicházelo, tak já jsem zrovna z oboru, kdy jsem si říkala, OK, tak já do 5 let nebudu mít jako práci vlastně. Ale ze strašně rychle s tím, jak to je úžasný, skvělý, jak to prostě umí tohle a tamto, tak strašně rychle se to obrátilo, jak jsou na to lidi a vlastně alergický. A hlavně ty, pokud s tím fakt pracuješ, a jakože já to nezavrhuji, já s tím taky pracuju, ale pokud ty s tím pracuješ tak, aby to, už jsme říkali, byl to tvůj jako dobrý sluha, ne zlej pán, bla, bla, bla. Je to extrémně užitečný, ale ty na první pohled a na první dobrou poznáš cokoliv, co udělalo prostě AI, každý text, každý obrázek a je to otravný a hnusný a přesně nemá to duši žádnou. No, takže tak. Jinak, co se ještě týče
olympiády, já vím, že jsem s tím dneska otravná, ale promiň, já jsem toho fakt plná, tak já miluju sledovat estetický sporty, takže tady to je teda krasobruslení. A teďka právě o víkendu jsem byla doma. Moje maminka je fakt jako zapálená faninka krasobruslení, miluje to od dětství. Prej si i mě jako vypisovala prostě sešity, lepila si tam různý jako obrázky, co vyšly v novinách a tak, přijde mi to mega cute. Takže jsme spolu koukali na tu týmovou soutěž a ona prostě o každém tom páru má nastudováno tolik, že prostě ona říká víc věcí než ty lidi v té televizi, že jo, teď pro mě už je to jako v určitý moment trochu otravný, ale chápeš. Ale je to prostě, je to skvělý a jsou tam prostě totální jako fenomény, na který se za mě stojí za to koukat a mimo jiný je to teda Ilja Malinin. A tady prostě chci říct jednu věc, protože teď, jak to zase v rámci olympiády bude diskutovanější, tak jednou provždy, není to Rus. Jeho rodiče reprezentovali Uzbekistán, přestěhovali se do Ameriky ještě před jeho narozenin. On se prostě narodil a vyrost v Americe, je to Američan, navzdory prostě jméno, navzdory čemukoliv. Takže tohle si prostě do prdele už zapamatujte všichni, jo. A koukejte se na to, protože je to prostě neuvěřitelný a ty lidi, co si myslejí, že to je vole nějaký jako gay sport, ty vole ani hovno, je to prostě gymnastika na fucking ledě, na ostrých tenoučkých nožích a ty věci, co ty lidi tam jsou schopní předvíst, pro mě jsou úplně vole mimo realitu a to, jak neuvěřitelně se ten sport vyvíjí. Prostě tenhle týpek je první na světě, kdo skočil čtverného axla a první na světě, kdo umí všechny ty skoky ve čtverném provedení. A je vůbec vlastně jako s podivem, že to jako jde, že to je v lidských možnostech. Já jsem se o tom třeba bavila jako s chatem GPT, jestli je vůbec nějaká jako šance, že by se některý ten skok v budoucnu skákal pětinásobnej, protože ještě před lety i ty trojný skoky byly jako, že wow, to si děláš prdel, nikoho by nenapadlo, že to teď budou dělat teď jako čtverný. A tam už je to opravdu jako na hranici vůbec jako ne jako fyzických možností, ale vůbec jako fyzikálních možností. A no, takže já jsem tím úplně fascinovaná, miluju to, dejte tomu šanci, pokud z nějakého důvodu prostě krasobruslení zavrhujete. Tak. Souhlas, já tady o tom typkovi už jsem chtěla mluvit před pár měsíci, kdy to skočil, protože jsem si to ukládala na TikToku a pak jsem na to samozřejmě zapomněla a on to přesně, buď to říkal on, anebo nebo to někdo komentoval, že on už fakt jako, že už ty čtvernatý skoky už jsou fakt na hranici jako toho, že to tělo to vůbec může udělat, nebo že to je vůbec přesně fyzikálně vlastně možný, že to je jako extrém a to je přesně ten důvod, proč já jsem, a už jsem o tom mluvila, fandící typ, co se týče sportu, protože pro mě, jako pro lenošnýho, nepohybujícího se a netalentovaného člověka na pohyb je úplně nemožný jako pochopit, co ty lidi jsou schopní dělat se svým tělem. A to je jedno, jaký to je sport, prostě, pokud to není curling, ale ne, to nechci jako podceňovat, prostě i tam oni se musí nějak jako hýbat a to, ale pro mě to je úplně fascinující, co jsou lidi schopní udělat se svým tělem, ať už to jsou krasobruslaři, krasobruslařky, gymnastky, gymnasti, prostě to je něco neuvěřitelného. I běžci, i ty vole fotbalisti, hokejisti, prostě kdokoliv. Já jsem úplně fascinovaná, protože čím víc já vím, že toho nikdy nebudu schopná, o to víc mě ty věci prostě fascinují a strašně ty lidi obdivuju, protože to zatím musí být ty vole dřiny a odpírání a slz a já nevím čeho všeho, aby se dostal na tu olympiádu a soutěžil s těma nejlepšíma na světě. Já neříkám, že to jsou všichni nejlepší lidi, co se týče jako toho, jaký jsou to lidi, ale co se týče toho, jak v něčem můžeš být nejlepší na světě, co dokáže tvoje tělo, pro mě to je prostě neuvěřitelný prostě. Proto já miluju se dívat na olympiády, protože pro mě to je úplně wow, prostě wow. A já mám úplně husinu, když si vzpomenu na gymnastky, ty vole, na letní olympiádě, prostě já jsem na to čumě a říkám, to prostě není možný, to není možný, ty vole. Mm-hmm. A ono se do toho potom propisují i ty jako osobní příběhy, protože třeba včera v rychlobruslení v závodě na 3000 metrů byla Italka, myslím, že
Ester, teď abych nekecala, nevím křestní, ale jmenuje se Lollobrigida. Celou dobu mě strašně rozčilovalo, jak oni to přechylujou na Lollobrigidová a ty píčo, to prostě, to by si radši ukousla jazyk. No a ona ten den měla 35 let, byl to její prostě poslední jako olympijský, nebo je to její poslední olympiáda a ona vyhrála. A bylo to prostě nádherný a myslím, že jí to prostě musel přát úplně každý, ještě k tomu na domácí půdě, že jo, s domácím publikem, úžasný. A do toho ale, ty vole, si ty komentátoři neodpustějí jako to, že no samozřejmě se po minulé olympiádě jako musela rozhodovat mezi tím, jako jestli skončí kariéru, anebo jako jestli bude matkou. No a je tady, ale být matkou jako stihla. Ona prostě v té jako pauze stihla jako porodit a dneska tady má jako malýho fanouška svýho syna a ty si jenom říkáš, ty vole, to je prostě tak strašně hustý a Jo. jako vždycky, když se vedou takový ty debaty na téma jako ženský versus mužský sport, já třeba jako naprosto chápu, že se v ženském třeba fotbalu, hokej a podobně netočí takový peníze jako v tom mužském, protože tam se to odvíjí od sledovanosti, od partnerů, od reklam a tak dál, ale nikdy by mě nenapadlo znevažovat ty výkony těch ženských už právě proto, co všechno oni tomu buď obětujou, anebo jsou nucený jako dát to prostě dohromady, skloubit to dohromady. Já jsem prostě fakt nezažila, že by se o nějakým mužským sportovci, atletovi nebo komukoli hovořilo v tom smyslu, že od minulého závodu se stihnul prostě stát otcem, vole. Protože proč? Ano. Protože to znamená, že se jako jednou vysemenil. Jakože, Ano. jo, takže tohle je za mě prostě fakt hrozně důležitý jako uvědomění. A tak, jak tam jsou jakoby tyhle ty krásné příběhy, tak jsou i ty příběhy jakoby smutný, že třeba dneska ve sjezdu Lindsey Vonn, která prostě v 41 letech, vůbec jako asi nejstarší sjezdařka startující na olympiádě, tak potom, co se zranila zhruba 2 týdny zpátky, tak se stejně rozhodla to prostě zkusit a hned víceméně jako na začátku té trati tak upadla docela jako blbě, takže to je pro ní jako konečná a samozřejmě v komentářích už se prostě vyrojila spousta idiotů, který píšou, že no to bylo úplně jasný, takhle jako riskovat, to je vidět, že prostě peníze jsou jí přednější než zdraví. Hovno vole, to je prostě věc, kterou ona miluje, který zasvětila celý život. Kdo prostě v té její kůži nebyl, nikdy nemůže pochopit, co pro ní ten sport znamená. A pokud se cítila na to, že prostě v té sezóně nějakou tu formu má, že to chce zkusit a že se tou olympiádou chce s tou svojí kariérou rozloučit, tak je to prostě naprosto legitimní. Držte hubu a jenom jí přejte prostě brzký uzdravení. Tak. Jo, souhlasím a ještě se vrátím k tomu ženský versus mužský, ať už hokej, který je teďka letos český hokej, hokejistky jsou vlastně poprvé na olympiádě, což jako je bomba. Tak ano, je v tom míň peněz, protože je to míň sledovaný, ale tam je potřeba řešit už jako tu příčinu, proč to je míň sledovaný, protože ono jako dohnat staletí, kdy ty ženský nemohly jako profesionálně sportovat, je skurveně jako těžký. Vůbec jako i mě štvou jakoby to srovnávání vlastně těch sportů, protože prostě jako to, co nás prostě odlišuje, je to, jak jako fyzicky jsme jako schopni nebo s jakou výbavou se rodíme. Teďka myslím muže a ženy. Takže logicky ty sporty budou vypadat trošku jinak, když se hraje ženský hokej. Je to třeba, já nevím, míň výbušnější nebo míň agresivní, co se týče nějakých těch malých osobních jako útoků, ale to neznamená, že to je horší. Jo, a to, že prostě ty ženský to chtějí dělat a baví je to a konečně to můžou dělat profesionálně, je skvělý a prostě ty vole, každý člověk by tomu měl fandit a neřešit jakože, nebo za mě neřešit jakože jestli je ten ženský, teda jestli je mužský hokej nebo fotbal lepší. To není, že to je lepší, je to prostě jiný jako, ale to neznamená, že to je prostě jako lepší jen protože prostě ti chlapi jsou jinak fyzicky vybavení, jo? Tohle mě sere prostě, proč by to ty ženský nemohli kurva dělat jako a přesně ty pauzy, jako kdy oni jako porodí během toho a starají se o miminko,
to je kurva jedna věc, že jako ty porodíš a během prostě chvilky už jsou většinou ty borky zpátky, protože jasně ono to tělo, jak je vytrénovaný, tak asi je to pro ně jako mnohem jednodušší se vrátit zpátky do toho režimu. Ale do prdele to není jenom jako o rození dětí. Vem si, že každý měsíc se ovlivňuje jako menstruace. A samozřejmě bohužel jako pokud už to je fakt extrémní, hodně zvlášť u těch gymnastek, a řeší se tam jejich váha, tak bohužel třeba o tu menstruaci přicházejí. Ano, uvědomuji si, že ten vrcholový sport je vlastně strašně nezdravý, co se jako pro tělo týče. Pro tu ženskou je to zase prostě jiná písnička. Ale i přesto, že máš každý měsíc menstruaci, že ti fungují hormony úplně jinak než těm chlapům a přesto jsi schopná v různých sportech podávat takový výkony, jak je podávají ty ženský. To vůbec nemá být jako terč nějakého zesměšňování, to je naopak ty vole, pro mě ještě mnohem víc, jako bych se těm ženským uklonila, protože to je prostě neskutečně, jak ty musíš jít přes jako tyhle překážky, které jako ty chlapi si ani neuvědomou. A upřímně ani mně to vždycky nedojde, když se koukám na nějaký ženský sport, soutěž, disciplínu, whatever. A pak ale mě vždycky napadne, tyjo chudák, co když jako, zrovna se někomu nedaří, říkám, to je co když to dostala, víš co. Prostě to je jako tak strašně velký faktor pro jako nějaký výkon, že to je prostě extrémní a jako prostě wow, já jako fakt těm ženským jako klobouk dolů a ještě do toho prostě se stará jako o děti nebo rodí vůbec děti, jakože v té kariéře. A přesně no, tak jako na chlapovi to kariéru jako nepozastaví, že jo? A nepodepíše se to hlavně na jeho těle. No. A co se ještě nějakých těch rozdílů ve výkonech týče, tak tady mi přijde fascinující, že ty stejný lidi, který se jakoby posmívají tomu ženskému sportu právě proto, že ty podávané výkony jsou jakoby nižší než ty výkony chlapů. Často se to srovnává třeba, že když by hrála prostě tenistka na prvním místě s tenistou na, já nevím, 200. místě, takže on by ji jako porazil, jo. Tak ty stejný lidi ale potom nejvíc jako hlučej, když se řeší téma transgender sportovců a poukazujou na ty fyzické rozdíly Ano. mezi jednotlivýma pohlavíma, Ano. tak si do prdele vyberte, jako. Ano, přesně, jako to se vůbec nemůže jako to se prostě nemůže jako srovnávat, to je prostě totální jako bullshit. A teď jsem zrovna na mě dneska skočilo video, že to dělal Mr. Beast, že nejrychlejší žena jakoby běžkyně na nějaký krátký úsek versus asi teď nevím, jestli to bylo 10 nebo 100 chlapů, jakože oni se přihlásili, že si myslí, že na těch 200 metrů jako ji předběhnou, že? Tak samozřejmě ji nepředběhl nikdo prostě, protože prostě byla nejrychlejší a je nejrychlejší, ale přesně vždycky mě těší takový ty videa, když vidím, že jde nějaký chlap, který je typický jako fitkař ve smyslu, že je jakoby napumpovaný z toho fitka. Ono často tady ty lidi, kteří mají hodně svalů, jsou úplně jako nemožní, co se týče třeba nějakého kardia, že jako vůbec nevydrží. Jo? Oni uzvednou 300 kilo, ale neuběhnou prostě 100 metrů. A že tady nějaký tady ten týpek, co jako chodí pravidelně do gymu a jako vysekaný a to, tak šel na hodinu jiu-jitsu. A ten trenér ho dával do páru s holkama. A on, ale tak to je blbý, ne, teď já jsem jako namakaný chlap a tady ta holka je nižší, menší a to vždycky dostal totální bombu od těch holek, protože to je přesně o té technice, oni si ho tam smotali a on do 2 vteřin odklepával, úplně rudej, nemohl dejchat, ty vole, úplně si ho tam podali, takže prostě jako nevím už, co k tomu víc říct, prostě obdivujte ty sportovce, ty vole, proč jako to furt musí být, jakože někdo je v něčem lepší a horší jenom na základě pohlaví, ty vole, nechte je bejt, jako, fanděte jim, to je všechno, jako, ty vole. Přesně. Obdivujte to všechno, co jsou schopní tomu dát, obětovat, ta dřina, která zatím je a ty vole, ta bolest, přes kterou oni jdou, to je pro nás naprosto nepředstavitelný. Každý jeden člověk, i když tam v té disciplíně skončí poslední, tak by vás roznes, vole, na kopitech. Ano. Takže, vole, kritici, držte hubu a užívejte si to, kurva, tak. Já to prostě, Tak. mě tohle fakt hrozně štve. No, a mě jako, já chápu, že lidi třeba teďka, že je nebaví jako sport, anebo že se nějakým sportu smějou a tak, ale prostě to neznamená, že ty lidi, kteří ho dělají na profesionální úrovni, jako nejsou hodní prostě obdivu. Furt jako dokázali úplně nesmyslné věci se svým jako tělem díky svý vůli a tak. A ještě nedokážu si to odpustit.
jakože mám ráda i MMA, což vím, že spousta lidí prostě jako nesnáší, protože to berou jako, že se prostě 2 opice mlátějí v kleci a že to je jako domorodá prostě stupidní zábava. A já si vždycky říkám, tyjo, ale kdybyste viděli jako u spoustu těch většinou teda chlapů, oni by se ale teďka mlátili jako na ulici prostě, nebo by seděli, protože prostě je někdo vzal, nějaký trenér a řekl, uklidni se ty vole, začni tady jako bojovat profesionálně, kde jsou nějaký pravidla, hranice, kde musíš mít nějakou disciplínu a začni se chovat. Jo, že spousta takových příběhů tam je, že díky té disciplíně, vůli, motivaci, právě kterou museli vložit do toho sportu, se z nich potom stali jako normální, v uvozovkách normální lidi prostě, nebo se vyhrabali z nějakých průserů a tak. Tak jenom, že to má i takovýhle přesah občas ty sporty. Tak. No a uzavřela bych tu naší jako velkou olympijskou vole agitku tím, že bych chtěla říct, že sportovci mají prostě právo na to vyjadřovat svoje politické názory a jsou to prostě lidi a občani tak jako všichni ostatní a neměli bychom jim tohle prostě upírat, jako nezlobte se na nikoho za to, když vyjádří svůj názor na politiku, ať už světovou nebo v tom svém státě. Kolikrát se to jako rozchází s tím vaším smýšlením, ale to je úplně jako jedno prostě. No hlavně jako ty tam jedeš doslova reprezentovat svoji zemi. Proto pro mě byly úplně jako debaty, jako jestli má tady na ty soutěže má být Rusko. Ty tam jedeš, nebo ruští sportovci, ty jedeš tam reprezentovat svoji zemi. Doslova. Doslova od toho tam máš všude svou vlajku, prostě všechno doslova. Ta tvá zem získává ty medaile. Tak ano, to s tím prostě to k tomu jako nepopiratelně patří. Tady k tomu se vyjadřovat, protože prostě obhajuješ, reprezentuješ svou zemi. Takže Přesně tak. A spousta těch sportovců, když jsou potom nějakým způsobem tázáni, tak říkají, že oni to dělají pro tu svoji zemi, pro ten svůj lid a ne pro nějakou tu vládu, která tu zemi v ten daný moment jako reprezentuje. A prostě je to fakt hrozně důležitý. A samozřejmě v souvislosti s tím se teďka hodně řeší ten Gus Kenworthy, který vlastně jako vyčůral nápis Fuck Ice. A tam je taky důležitý uvědomit si nějaký ten jeho background, že to je prostě Američan, nebo původně reprezentoval Ameriku, ale díky tomu, že jeden z jeho rodičů je Brit, tak měl možnost potom přejít pod jako britskou vlajku a prostě pro něj je jako důležitý to, co se v té Americe děje a má opravdu jako velký důvod se k tomu nějakým způsobem vyjádřit a jako tohle je za mě jako velmi vtipná a jako vhodná vlastně forma protestu. Nemám vůbec co tomu jako vytknout. To. Jo, a hlavně jako to jsou zrovna věci, které se teď dějou, o kterých jako se musí mluvit, to prostě se musí řešit. To tady ty lidi, kteří na to zrovna mají tu platformu, jako ať to dělají, to je prostě dobře, to jsou věci, které my musíme jako společnost řešit. Všichni ty vole, ať už tam žiješ nebo nežiješ. Protože to může být zítra, se najednou se probudíš a může to být tady, to prostě se musí ty témata jako otvírat a to je jedno, jestli jsi sportovec, ty vole, nebo bezďák prostě, víš, jak to myslím. A to je právě přesně ten rozdíl mezi sportovcema ze stále ještě demokratických států a mezi sportovcema, dejme tomu z Číny, ze Severní Koreji, vole z Ruska ještě svýho času, který kdyby se nějakým způsobem otevřeně vyjádřili a nebo nedej bože kritizovali něco v rámci té politiky jejich státu, tak už si prostě ani neškrtnou a nebo po skončení her, vole, budou zmizelí a jako nazdar, jo. Takže prostě politika do sportu patří, tím spíš na olympijské hry. Prostě zaměřte se, vole, na to, proč vůbec olympijské hry vznikly, jaká je nějaká jejich, vole, teze a myšlenka a nechte ty lidi vyjadřovat prostě své názory. Však si vem, když ještě jako za dob SSSR, jako když jsme hráli hokej my proti Rusku, to bylo vyloženě prostě jako, tam to mělo vyloženě politický background, prostě, co se jako dělo navzájem těm zemím, jakože a vždycky to bylo, a doteď to je, když se hraje prostě proti Rusku, teď už dlouho ne, ale víš, jak to myslím, prostě vždycky to bylo, vždycky se to víc prožívalo, vždycky prostě to znamenalo, že tam je zatím něco víc, než jen jako, že random země hraje proti random zemi, tak to prostě nikdy nebylo, no. Takže tak.
No, přejdeme teda k filmům a seriálům. Já jsem už několikrát chtěla mluvit o seriálu Přítelkyně, který ty si zmiňovala asi během 1/4 roku dozadu a já jsem si ho následně teda pustila a hrozně mě nadchnul, musím říct. Souhlasím víceméně se vším, co si k tomu tehdy řekla. Je to fakt taková super jako jednohubka, 6 dílů a je tam skvěle udělaný to zpracování, kdy ty část té epizody vidíš z pohledu té jako tchýně nebo prostě matky toho chlapa a druhou část z pohledu té přítelkyně. A musím říct, že se mi to fakt hrozně trefilo jako do chuti a opravdu jako to doporučuji moc. A já prostě miluju to Olivia Cook, to je tak krásná ženská, Teď fakt jsem jí to mám chtěla strašně říct. ráda. Já jsem úplně vždycky, když tam byla na té obrazovce, tak říkám, mám krásná, strašně sexy, ona je prostě esence sexiovosti. Fakt jako taky se mi strašně líbí. A mně se Je hrozně fakt líbí i v tom, nádherná. V i v rodu rodu draka? draka. Mhm. Jo, Jo, takže já právě jo. mám potom vždycky hrozný problém, že jako v rodu draka po té jako dějové stránce fandím tý jako druhý větvi, že jo, těm jako Targaryenům zastupovaným jako Rhaenyraou, já už zase nepamatuju přesně to jméno, ale miluju právě Olivia Cook, takže jako tu její postavu taky svým způsobem prostě jako hypuju, no, takže ona je fakt úžasná a ten seriál mě moc bavil, takže to děkuju, kdyby tebe nebylo, tak o něm nevím. No a když už jsme teda u jako rodu draka, tak já aktuálně koukám na Rytíře 7 království. To jsem zvědavá. Já toho mám teďka plný TikTok. V tenhle moment jsou teda venku 4 díly ze 6. Má to docela krátkou stopáž, vždycky je to mezi nějakýma, nevím, 35, 45 minutama, takže to není tak dlouhý jako díly prostě Hry o trůny nebo toho rodu draka. A první díl mě až tak jako nechytnul, když jsem si říkala, tyjo, budu na to vůbec koukat, nebudu. A nakonec si mě to docela jako získalo. Dějově to o 100 let vlastně předchází Hře o trůny a je to... Odehrává se to víceméně všechno jakoby na jednom místě, takže to není tak výpravný jako ta Hra o trůny, ale má to taky něco do sebe a musím říct, že ten jako aktuálně poslední díl, ten 4. díl, který se jmenuje Seven, tak mě fakt jako dostal a úplně to ve mně vyvolalo tu chuť a to těšení se na ten hned jako další. A jsou v tom konečně nějaký ty jako prvky, který jsem milovala na Hře o trůny a který mi třeba v tom rodu draka trochu chybějí. Takže pokud si váhala, nebo pokud jste někdo váhal, jestli tomu dát šanci, tak za mě v tenhle moment ano a doufám, že ty poslední 2 epizody to udržej, tu laťku, kterou to jako aktuálně má. To je hustý, protože já přesně už jsem se bála už i u rodu draka, jo, že prostě to zase bude jenom vydestilovaná jako Hry o trůny, když ještě byly dobrý, tak já nevím, ty první 4 řady cca. A když jsem viděla tohle, tak jsem si na první pohled říkala, ježiš, co to je za sračku, to bude prostě nějaký wannabe. Ale pokud to takhle doporučuješ, tak to já tomu dám šanci, protože jako jakákoliv možnost se zpátky nějak vrátit do toho vibu, který měli jako Hry o trůny, tak je super a určitě bych toho chtěla využít. Takže já jsem to vždycky na tom, proklikávala jsem to přesně vždycky na tom HBO a říkám si, ale teď už si to teda pustím, no. Říkám, jako mě od toho 3. dílu už jsem si říkala, jo, je to fajn a ten 4. mě opravdu jako přesvědčil o tom, že je to dobrý a doufám, že mě to v těch posledních 2 epizodách jako nesklame. A no, takže to určitě doporučuju. A co jsem ještě chtěla zmínit, že jsem viděla, tak je dokument na i vysílání, nebo prostě dokument České televize, který se jmenuje Síť nenávisti. Já jsem ti o tom jako psala. Pouštěla jsi to? Do prdele, no já jsem na to zapomněla, do prdele, no tak povídej. No a to je právě to. Já jsem chtěla říct, že jsem to viděla, ale já vlastně vůbec nevím, co mi to mělo říct. Takže já ti ani neumím v tenhle moment úplně jako doporučit, jestli se na to podívat, nebo asi jo, má to 26 minut, jo, jakože nezabiješ tím nějak moc času. Ale ono to má řešit jako nenávistný projevy, nějakou jako kyberšikanu a otázku jako odpovědnosti
autora různých komentářů jako v digitálním světě. A jednak to řeší teda jako otázku nějaký kyberšikany dětí, kyberšikany veřejně známých osobností, respektive influencerů, a otázku lidí, který jako se dobrovolně zapojujou do toho jako internetového světa a skoro už bych tak řekla si jako nabíhají na to, aby prostě nějaký ty negativní komentáře nebo nenávistný dokonce jejich směrem sršely a prostě jako říkají si o to, jo, i prostě ten jeden protagonista to tak říká, jako já tam prostě jdu s tím svým nějakým názorem, s tím komentářem a dopředu vím, co za to dostanu a já to chci, já to proto jako dělám, což mi přijde trochu zvrácený, ale jako whatever. Ale jako ta otázka je prostě nějakým způsobem jako důležitá, je to něco, co se řeší takřka na denní jako bázi v tom světě internetu, furt vidíš od různých influencerů nějaký vyjádření, kdy jako nehodlají na svých profilech tolerovat nějaký jako nenávistný obsah a vyzývají ty svoje sledující, aby je teda jako nesledovali, pokud s nimi mají nějaký problém, bla, bla, bla. Ale na takhle krátkým, jako v takhle krátký stopáži mě to vlastně jako vůbec nic nezodpovědělo. Vůbec si z toho jako nemám co vzít a vlastně nechápu smysl toho dokumentu, upřímně. To právě bych čekala, že se tam jako do toho ponoří do hloubky ve smyslu, jakože co to může způsobit, ve smyslu, že by měli jako fakt upozorňovat na to a měli byste si to uvědomovat i vy všichni, že to, co napíšete, jako to neznamená, že to neexistuje a že to není nějakým způsobem třeba nelegální nebo že se to nemůže nějak potrestat. A dávejte si pozor i na mě, protože já to čtu a já to vidím. Já vím, co děláte a píšete a já se nebojím to řešit. Ne, fakt, ale já to teď myslím vážně. Jako sorry, ale to bylo přesně, jak konfrontovali ty lidi. Když nějaká škola prostě dala školní fotku malých dětiček, já nevím, jestli to byla první nebo druhá třída. A bylo tam pár romských dětí, nebo to bylo nějaká gymnázium v Teplicích, nevím prostě, jo, byly tam asi nějaký i arabský dětičky a tam přesně lidi psali zapálit málo, nebo prostě hnusný rasistický jako komentáře na malý dětičky. A potom a mám tuším pocit, že to taky byly, jako, že to byla ČT, a za těma lidma dojeli, protože to psali pod svýma jménama a teď je tam konfrontovali u té branky, jako u jejich baráku, vy chcete tady zapálit tady tu školu, nebo kde jsou tady ty děti a oni to opět se schovávali, protože si neuvědomovali, že to, co napsali na internet, jako existuje v reálném světě a dotýká se to reálných lidí. Takže jako rychle se vzpamatujte, protože prostě jako vy musíte níst následky svých činů, ale i slov, bych chtěla zopakovat. Teď to vypadá, že se tady zastávám influencerů, ale jo, do jistý míry jo, protože já jsem třeba strašně alergická na tu větu, jakože seš veřejně známá, tak musí s tím počítat. Tady to já nesnáším tu větu, jako musíš počítat s tím, že prostě ti lidi jako budou nenávidět nebo to, protože za tou větou prostě za mě to je alibismus. Za tou větou ty lidi schovávají to, že my ti můžeme nadávat a píčovat na tebe. Což je podle mě jako rozdíl. Musí s tím počítat? Ano. Lidi jsou mrtky. Ale ty lidi zatím musí s tím počítat, schovávají to svoje, já mám právo ti nadávat. Víš, jak to myslím? A to mě sere prostě. Hele jo, s tím souhlasím, ale funguje to jako obou straně, jo, že zároveň ty, pokud jako veřejně jako známá osobnost s nějakým větším dosahem napíšeš podobnou mrtku, tak prostě taky by si za to měl nést tu odpovědnost. Jo? Víš, jako... To 100%, ano, to se týká obou směrů. Prostě a ve výsledku mě potom jako, nejvíc fascinujou ty, který jako za něco hejtějí ostatní a právě před nějakým jako širším publikem. A když se to potom jako otočí jejich směrem, tak úplně jako obrátí, jo. A v ten moment já nemám úplně teda jako pochopení a slitování, to jako nebudu lhát, no. Ale tady právě mi přišlo, že v tom dokumentu i jako míchali jabka s hruškama, víš, že tam byl prostě příběh jakoby holčičky, jejíž spolužák udělal nějaký jako fotky její a pomocí nějakého programu je
jako, jak to říct, prostě proměnil ve fotky jako nahý, jo, že prostě ji záměrně vyfotil v nějaký póze, kdy když potom nějaká forma umělé inteligence jakoby zbavila oblečení, tak to prostě působilo jako velmi jako explicitní vulgární fotky. A ty se potom dostaly ven a tu holčičku to jako samozřejmě jako zničilo, že jo, prostě ta z toho má trauma, řeší jako dokdy se s tím bude nějakým způsobem potýkat. A mluvil tam, nemluvila tam teda přímo ona, mluvil tam jako její tatínek a zmiňoval to, že prostě ona třeba si nechce udělat ani běžnou fotku, vole, co chtějí udělat, já nevím, od stromečku, vole, poslat babičce a tak. A já to úplně chápu. Jako, to je prostě, to je strašný. A tohle je, tohle je prostě strašný svinstvo a nejhorší je, že ani ten jako pachatel ve smyslu nějaký ten spolužák, co si myslel, že to bude hrozná prdel, není jako pořádně trestně odpovědný, že jo. A druhá ale věc je, to, co se tam řešilo, tak jsou prostě nějaký ty jako právě nenávistný nebo prostě nehezký komentáře, který jdou směrem k influencerům. Ona tam jako jménem influencerů mluvila ta Domi Eladžia, který jako fakt, že je hodně jako na mužce nějakých prostě hejtrů. A prostě za mě tyhle ty dvě věci jako ano, děje se to na internetu, dít by se to nemělo, ale není to prostě pro mě srovnatelný tak, aby se to mělo řešit v rámci 26-minutového dokumentu ještě spolu s dalšíma jako 2 problematikama. Jo, takže to mě vlastně hrozně jako zarazilo. Proč prostě? To je zajímavý, no, to jsou 2 úplně jako jiný věci a to je jako strašný, no. Ještě se tam vlastně řešil Fat Dad, to musím říct, že vůbec nevím, neviděla jsem ho tam poprvé, který si vlastně nějaký svůj kanál a svoji internetovou jako slávu založil na tom, že vlastně šikanuje a posmívá se šopaholik Adele. Prostě sorry, tak jako kopat do někoho takového, to je za mě prostě totální jako odpad. A on se tam jako obhajuje nějakým způsobem a tak, jo. A prostě říkám, tohle to všechno se ti odehraje na 26 minutách. Co si z toho jako máš vzít prostě? To je zvláštní, no. Já jsem myslela, že to bude nějaká série, kde každý díl se bude věnovat jednomu tady tomu tématu, no. Nevím, jestli to mělo Boom Room jako odhalit, jak funguje internet. Nevím. Zajímavý. Ale podívám se na to, tak či tak. Jak když jsme u ČT, tak já jsem se dívala včera na ceny filmové kritiky, bylo to na ČT Art a moderoval to, proto jsem si to pustila, protože mě to zaujalo Jan Špaček, takže to byla velká zábava. Celý se to neslo v takovém jako sportovním duchu, on tam měl i takový to počítadlo, co máš na fotbale, jak ti tam běží čas, že jako to bude mít přesně 90 minut ten přenos a prostě to bylo celkově, jako on je dobrý, takže to bylo vtipný. Mě jenom co zaujalo, co tam vlastně vykládali, tak loni bylo v českých, týká se to Česka, v českých kinech návštěva lidí 12,6 milionů za rok 25 a z toho 27% těch diváků chodilo na český filmy, což jako je nějaký evropský nadstandard, že jako my Češi jsme fanoušky jako lokálních filmů. Ale 3. rok po sobě vlastně ta návštěvnost českých kin klesá, což jako není nic vlastně nějak šokujícího. Už jsme se o tom i bavili, že prostě v době streamovacích jako služeb to je prostě bohužel nějaká realita, ale zaujalo mě, že tam posuzovali, tuším za loňský rok 73 filmů, což prostě zase mě hodilo do takový tý FOMO deky, že si říkám, kurva, já to chci všechno vidět a prostě teď tam mluvili o nějakém filmu, tenhle vyhrál nějakou cenu a já si říkám, já jsem to neviděla do prdele, jak o tom můžu mít podcast, jak to, že prostě tohle a vždycky mě úplně chytne taková ta schýza, že to prostě nestíhám a říkám si, proč se tím kurva neživím a se chci živit jenom tím, že budu koukat na filmy, no to je jedno. A tak to mě jako zaujalo tady v těch z nějakých jako faktů, co tam byly. Film za nejlepší film za nejlepší cenu. Cenu, to bylo na konci, cenu za nejlepší film vyhrál Sbormistr, já jsem ti to vlastně psala, šel tam jeden z těch tvůrců, ten druhý byl nějak nemocnej.
A bylo to, já jsem naštěstí u toho pekla zrovna něco, ale a byla jsem ráda, protože dívat se na to jako s full fokusem, tak bych měla takový ten second hand embarrassment, tu zástupnou trapnost, protože teď, jak je kauza okolo toho filmu prostě s tím, že neměli souhlas té jedné oběti a je to celý prostě takový shady a divný a oni furt říkají, že to nebylo jako na základě toho skutečného případu, blá, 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 tak ten týpek to tam nějak jako adresoval nepřímo. On vlastně ten hovor začal tím, že doufá, že to nebude znít od něj nějak jako konfrontačně nebo něco, pak říkal, že to jako tohle byl nejtěžší týden jeho života a vlastně měl v průběhu toho té řeči na krajíčku, dvakrát tam už jako vyloženě potáhl nosem, jo, že bylo vidět, že jako polobrečí a je to takový, že za normálních okolností bys cítila nějakou jako sympatii, ale prostě tím, jak ti je nesympatická právě ta forma a co se kolem toho filmu děje, tak já jsem si jenom říkala, že jestli on se ještě víc jako nestrapňuje, protože to bylo, znělo to strašně sebelítostivě, jo, že jako mu někdo ubližuje vlastně, že on chtěl dělat to umění, on chtěl prostě upozorňovat na nějaký jako společenský problém, který se týká jako toho, co se stalo v tom filmu a bylo mi to takový jako nepříjemný se na to dívat. No, Hlavně jako tak to jsem takováhle si... sebelítostivá forma v kontextu toho, kdy víš, o čem ten film je, tak ti přijde úplně jako paradoxní, ne? Nebo aspoň já to tak prostě vnímám, jo? Že jako ano, já chápu to, že on se může cítit nějakým způsobem ukřivděnej, byť já jako, se s tím nestotožňuju, ale do prdele tak děláš jako film o takovýmhle tématu a pak jako děláš oběť ze sebe, nebo víš prostě, nevím, na Jo, mě to fakt nepůsobí dobře. teď nevím, jestli to byl objev roku nebo herečka roku, byla právě ta holčina, co hrála tu Karolínu v tom Zbormistrovi, ta Herečka mladá. roku, myslím, ta Jo, Falbrová Karolína, tuším, abych, no. něco na K. Tak ta vyhrála teda herečku, což super, šikovná mladá holčina, bylo to vidět na tom jejím projevu, ale bylo to hrozně roztomilý, takže to si mi hrozně přála. Nejlepší režii získal otec, já to právě zmiňuji, protože jsme se tady o těch filmech bavili a protože jsme je viděli, tak to mě potěšilo a ještě tam bylo něco, ale já už si to za boha nemůžu vybavit. Já se jenom Takže opravím, tak. protože bych jí neměla to jméno komulit, je to Kateřina Falbrová teda. Já si to pletu s Karolína, protože tak se jmenuje vlastně ta hlavní postava v tom filmu a i ta jako reálná oběť. A jo, a ano, jinak jsem vlastně ráda, že to jsou filmy, které jsme viděli a tím pádem máme trošku povědomí, no. Tak, je to tak. Takže tak, no, potom mě tam hodně zaujal ten vietnamský film a já si za boha nemůžu vzpomenout teďka, jak se jmenuje, ale já už ho chci vidět hrozně dlouho. Ten tam totiž taky získal asi 2 ocenění a dělali to prostě mladí kluci a nějak se tam promítala v tom filmu jakoby ty česko-vietnamský vztahy a takhle, takže to mi přišlo taky hrozně zajímavý a nějakým způsobem i důležitý a má to být jako asi komedie. Nechci se do toho zapletávat, protože jsem to ještě neviděla, ale chci to vidět. Mano. No, dobře. Tak, co jsem viděla já a co doporučuji 100%, tak je teda Gerta Schnirch. Je to dvoudílný film, který je k vidění na HBO. Vzniklo to ve spolupráci teda s Českou televizí a je to na motivy knížky Vyhnání Gerty Schnirch od Kateřiny Tučkový. Já jsem tu knížku nečetla, strašně se za to stydím a hlavně mě to teďka sere o to víc, že jsem dřív viděla ten film, než si přečetla tu knížku, protože to už potom nikdy není jako Ano. takový, ale hrozně mě to teda jako dostalo, je to totální depka. A když jsem se o tom potom bavila s lidma, kteří i četli tu knížku a viděli ten film nebo ty filmy a říkali, že ta knížka je ještě podstatně jako tíživější, těžší a že ten film je vlastně na toho diváka ještě docela hodnej v tom, že některé ty věci prostě buď neukáže, nebo je tak jako zmírňuje, tak si říkám, že teda jako u té knížky mi bude hodně auweis. A jako je to fakt teda jako výborný, výborně
jako zpracovaný. Ten první díl, nebo ten první film je takovej víc jako televizní, ten druhý už je potom takovej, že máš pocit, že jsi fakt jako v kině, nebo prostě, že to je světová záležitost. A no, je to hrozný. Jako mísí se tam nějaká ta jako národní tragédie, nebo prostě historicky strašně složitý téma, ještě s tou tragédií osobní, kdy se nějakému člověku prostě v životě sejde prostě plejáda věcí, který fakt jako nechcej zažít. A nemá to vlastně jako žádnej happy end. A tady zase jsem právě se dočetla a slyšela, že v té knížce je to ještě horší, nějaký to vyústění. A jako rozhodně doporučuji se na to podívat. Zase to víc přibližuje tematiku, která bývá třeba jako ve školách v dějepise opomíjená, nebo si to člověk jako nedostatečně uvědomuje. Ono se to prostě hodně týká vyhnání Němců po skončení druhé světové války a vlastně sama ta autorka té knížky, Kateřina Tučková, tak ona měla nějaký jako základní povědomí o tom, jak probíhal odsun Němců, ale potom se vlastně dozvěděla o tom brněnském pochodu smrti, o tom, kolik lidí zahynulo, jakým způsobem se vlastně ty Češi mstili lidem, kteří s tím neměli co dočinění, že tam jsou prostě nějaký jako hromadný hroby, jako je to prostě jako odporný si to uvědomit a sledovat to a říkat si, ty vole, Bůh ví, jak by se zachovali lidi, který třeba znáš, máš okolo sebe, kdyby taková situace jako taky nastala a jak by ses vůbec zachovala ty jako člověk, jo, že prostě hrozný a prostě o tomhle se musí učit a mluvit a no a rozhodně mám teda v plánu si přečíst i tu knížku, tak jako teda i ten zbytek knih od Tučkový, který jsem zatím nečetla, takže no, doporučuji. Já koukám, že to má 82%, což je hustý, jako ono to možná bude padat, protože je to hrozně čerstvý, ale je to teda masakr. A já určitě už teďka právě mám uloženou tu knížku a asi budu rychlejší, koupím to a pošlu nám to do čteček, protože mě to jako zaujalo, až budu mít náladu na nějakou hnusnou debku, tak se na to podívám, nebo si to spíš přečtu. Ale to s těma vyháněním, to je to slovo, vyháněním Židů. Já jsem si vzpomněla, Němců. já jsem to totiž, Němců. Já se bojím, ty vole, nemám to radši vystřihnout, tak nejsme kencnutý potom. Já jsem totiž byla, ne že překvapená, ale že jakoby že třeba ty lidi to nevnímali jako z toho hlediska, že i my jsme jako historicky byli, jakoby tak docela uměli být svině, co se tohohle týče, protože já si vzpomínám, nevím, jestli jsi to viděla, ale já si z dětství vzpomínám na Vlak dětství a naděje, jak tam hrála Růžičková. Ty vole, to je... Tak tam, to je starý, no. To je z roku Ne, ale 85. jako, že to je hrozně tíživý. Já si pamatuju, že mi u toho bylo jako strašně smutno. No, protože ono to je během 37-39, že jo? A tam právě byl jeden díl, kde oni je takhle naháněli na té ulici, ty Němci, já si to vzpomínám, a oni jim tehdy začerňovali uhlem bílý ponožky, tuším, nebo něco. Ale bylo to jakoby, ne, což jako ještě hovno oproti tomu, co se jako ještě dělo, ale bylo to vyobrazené takovým tím způsobem, že si vzpomínám v tom dětství, že to ve mně jako zůstalo ve smyslu, proč jsou na ně takhle jako hnusný nebo zlý, jakože pointa je, že mě od té doby potom nepřekvapovaly přesně tyhle ty příběhy, protože už to někdo aspoň trošku jako naznačil. Dává to smysl to, co jsem teď řekla? Jo, nebo tak já to chápu. A tady se právě jakoby řeší i to, že v nějakých těch, na tom přelomu 80. 90. se vlastně o tomhle začalo mluvit a i ty Češi si začali uvědomovat, že ty kroky, které jako dělali, nebyly úplně správný a že v lecčems, jak se říká, jako byli jsme vůbec lepší než oni. Jako ano, pokud se budeme bavit o číslech a tady si prostě zas a znova musíme uvědomovat, že to jsou do prdele lidský bytosti a ne čísla, tak ano, jakoby ten odsun nebo prostě tyhle ty následky války nezabily tolik lidí jako Němci během války samotný, ale
to vůbec jako nezlehčuje to, jak hrozný to bylo a nesnižuje tu vinu těch Čechů, kteří se na tom jako podíleli. Takže jako jako ve mně to vždycky vyvolává hrozně moc jako nějakých prostě jako otázek, vole, filozofických a Mhm. je pro mě jako vždycky strašně jako složitý a bolestivý se nad tím zamýšlet, no, protože fakt ještě to vědomí, že to není ani 100 let, co se tyhle věci děly a že lusknutím prstu by se to prostě mohlo dít znova, je to strašný, strašný. To je na tom to nejhorší. Já vždycky, když si to chci nějak jakoby v uvozovkách racionalizovat, tak se dívám prostě na nějaký dokumenty, kde ti prostě jako to bez nějakých emocí jako vysvětlujou vždycky z toho historického kontextu, kdy to má tendenci se prostě všechno točit v kruhu ve smyslu, že se to každých třeba 100 let nějakým způsobem může opakovat, že to je v podstatě v průběhu jako dějin normální, ale jako tak ty nežiješ jako 100-200 let, aby ti to přišlo normální, že jo? Tak to prostě my tady žijeme v tom, že už něco takhle tragického se nikdy opakovat přece nemůže, že už jsme se z té minulosti poučili a bum, a podívej se na to, co se děje teďka jako ve světě, ty vole, a říkáš si, jako co, prosím, stop, a zase přesně to vede k té otázce. Zase mi skočilo na TikToku nedávno video, kde holka, která byla, jako je Němka, ale teďka žije v Americe a ptala se svých, teď nevím, jestli to byli prarodiče nebo prarodiče, a kteří zažili jako druhou světovou válku a kteří vlastně tehdy byli, jakože hlasovali pro Hitlera, a ona se jich prostě ptala taky na to, jako proč vlastně? Nebo proč jako jste nic nedělali? Nebo jak se to mohlo stát? Jak se to mohli vlastně dopustit? A oni říkali, ale ty prostě žiješ v té svý jakoby bublině. Ty nemáš už ten historický jako kontext, až to skončí. Ty nevíš všechny ty fakta prostě. Tehdy byla totální krize, my jsme byli hladoví prostě. Tady přišel tenhle člověk, který dal tu naději, že Německo zase bude vzkvétat a to. A prostě my jsme nic neměli. Jako to prostě nebylo jako, že hlasuješ vědomě pro zlo. Ty hlasuješ pro to, aby ses jako měla dobře, protože tomu jako věříš, že jo. A proč jste jako dopustili koncentrační tábory? Běžný člověk o tom nevěděl. Vem si, jak dlouho trvalo to odhalit, jak dlouho trvalo, než tomu někdo uvěřil, prostě jak dlouho trvalo to odsoudit vlastně, jo. Takže prostě to není tak, že ty lidi tehdy měli tu moc tomu nějak zabránit, protože jednak o tom nevěděli, ale nevěděli prostě, jaký to bude mít následky, jak to bude probíhat, jak to skončí. A my už ten luxus teďka máme, ale i tak, co můžeme dělat, jako? Jo, a tady, jak říkáš, ty lidi jakože třeba o té existenci a funkci koncentračních táborů vůbec jako netušili. Tady to je o tom, že už po skončení války oni vlastně objeví noviny, kde je o tom článek, jsou tam i nějaký jako fotky, je to prostě jako strašný. A ty jakože český Němky, když to tak řeknou, prostě Němky žijící tehdy na území Brna, tak tomu prostě jako nevěřej. Prostě vůbec si nepřipouštěj, že něco takového by se fakt dělo. Považují to za nějakou jako vlastně komunistickou, vole, konspiraci Propagandu. a něco a propagandu, přesně tak. Takže jako nalijme si čistýho vína. My se tady dneska bavíme jako o Epstein Files a taky ti to přijde úplně jako nonsens a ještě pár let zpátky prostě bys tomu jako vlastně skoro nevěřila. Tak natož tehdy, když i ta informovanost a prostě ty zdroje byly, vole, úplně někde jinde, jo. Takže ano, no. Jenom abych se ještě vrátila k tomu filmu, tak on to vlastně režíroval Tomáš Mašín, který dělal Bratry. A předtím ještě dělal film, který se jmenuje Němá tajemství. A ten jsem teďka o víkendu vlastně viděla taky. To je z roku 2023. Hraje tam Jana Plotková, Marian Mitáš a Milena Steinmeislová, která teda hraje i v té Grétě Schnirch, takže proto asi mě to tak nějak napadlo si pustit. A docela mě to jako zaujalo. Ono je to o tom, že, nebo začíná to tím, že chlap, veterinář, je kopnutý koněm tak nešťastně, že prostě kromě nějakých fyzických zranění má i, jak se to jmenuje, afázie.
A Mhm. není navzdory tomu nějaký jako lékařský snaze a tak prostě už jako není možný návrat do jako normálního života. Přestane prostě mluvit, přestane komunikovat a potřebuje jako 24/7 nějakou péči. A vyjde najevo, že kromě teda té svojí manželky měl vlastně paralelní vztah a to právě s majitelkou jako toho koně, o kterýho se staral, S tím u koněm. kterýho, ano, s tím koněm. A, a s touhletou vlastně jako milenkou, že má i dítě. Do toho tam je ještě vlastně jeho matka, která bojuje za to, aby byl nějakým způsobem jako samozřejmě vyléčený a když to nejde, tak aspoň, aby byl jako v domácích podmínkách, v domácím prostředí. A řeší se tam hrozně moc jako věcí naráz, jo. Jednak je to otázka nějaký jako eutanázie vlastně, tohleto zjištění, že ten člověk měl paralelní vztah a ta jeho manželka ho vlastně za to samozřejmě začne nenávidět, ale zároveň se teda jako o něj má nějakým způsobem prostě starat a furt ho má nějakým způsobem ráda. Do toho tam je vlastně nějaký střet mezi ní a tchýní, se kterou se nesnášejí, hlavně z toho důvodu, že ta tchýně neví, že ona nemohla mít děti, že se o děti snažili, nešlo to a kvůli tomu potom tu manželku ještě extrémně víc zraní vědomí a uvědomění, že má jako dítě s někým jiným. Jo, prostě jako v tolika linkách se tam prostě odehrávají jako složitý věci. A jako přišlo mi to vlastně jako hodně dobrý nějaký psychologický vztahový film a drama, takže jako můžu doporučit a je to na HBO. na HBO, ano. No, koukám na to mi úplně, ale úplně uniklo. Mimochodem na ČT1 to bude 18. teďka v únoru, až v 10, kdybyste se na to někdo chtěl podívat a neměl jste HBO. Ukládám a as soon as possible se na to podívám, protože mě to zaujalo stejně jako to předtím, ale to bych se ráda předtím přečetla tu knížku. No, protože přesně vždycky radši nejdřív čtu knihy, než potom vidím filmové zpracování. Tyjo, my máme dneska těžký témata takový, že? Nebo Hej, jakože hrozně. takové... To jsem nečekala vůbec. Já to odlehčím otázkou, která mě napadla, nevím proč, ale prostě to jsou takový ty otázky typu buď a nebo co bys radši, would you rather, prostě můžeme se nad tím zamyslet a rozpovídat. Takže, kdyby jsi mohla vybrat, jo. Radši bys si vybrala, že budeš mít možnost na 2 hodiny cestovat časem kamkoliv do minulosti, nebo příštích 10 let můžeš být neviditelná kdykoliv chceš. Dvě hodiny bych mohla cestovat časem, anebo 10 let neviditelná, jo. Neviditelnost. Jo? Na co bys to využila? Protože pro mě je strašně lákavý, že bych mohla být třeba u stavění pyramid, nebo já nevím, Hitler, jak se doma koupe, vole, se psem, nebo víš něco, mě to tak prostě strašně zajímá tohle. Já asi jsem moc vyděšená veškerýma filmama na téma, vole, změníš jednu malou drobnost v minulosti a totálně se ti tím posede ta přítomnost. Že bych se prostě tady toho jako bála a vlastně 2 hodiny mi přijdou jako hrozně málo na to tam něco jako vidět, zažít, pochopit. Takže asi mě to neláká a tu neviditelnost, ježiš, já nevím, to bych použila na spoustu. Představ si, na kolik koncertů a sportovních akcí a všeho bych se dostala zadarmiko prostě. A jo, vidíš to mě vůbec nenapadlo. Já jsem si samozřejmě představila, jak vykrádám banku nebo něco, že jo. Tak to, vidíš, tak to mě nenapadlo tohle, ale no, jakože... Ale obě vlastně jdeme tou cestou, jak na tom finančně jako něco vytěžit. No. A nebo bych hrozně chtěla být... Říkala... Promiň, hrozně bych chtěla být u nějakých jako jednání a debat, které nejsou určený mým uším a kde se třeba jako řeším já, že jo. To bych taky chtěla. Ty vole, to je nebezpečná hra. Nebezpečná hra. To bych nechtěla asi slyšet, ty vole. Wow.
Já No, bych nevydržela totiž potom jako na to nezareagovat, víš, na to, jako na ty lidi potom v reálu nějak. no a pak by mě samozřejmě bavilo prostě náhodně lidem dávat snožku, nebo víš, prostě takový Strašit někde. strašit, no, ano, ano. A potom si založit biznis na to, že to vymítíš toho ducha a vydělávat prostě peníze, takhle skemovat, víš co. Hej, jo, no, No, vidíš? to je dobrý. Business plán. No, takže Já bych si jako, teda hele, tady vybrala, není o čem prostě, neviditelnost za mě. já bych si vybrala ty 2 hodiny v minulosti, protože bych tam byla vlastně jenom jako pozorovatel, ty čistý 2 hodiny na tu událost, na kterou bych si jako vybrala prostě. A ty pyramidy, to je první, co mě napadlo, protože bych odhalila prostě největší tajemství toho, jak se postavili, nebo jak se stavily pyramidy. Za ty 2 hodiny bych to třeba nějak pochopila. Co je? Tam není žádný tajemství, ty vole, moc koukáš na pořady na National Geographic, nebo kde jsou, A jak na se to ČT teda dvojce po postavilo? půlnoci. Jak, normálně, Hm? vole, na základě No, fyziky a na základě spousty, jak? no, ne bičů vlastně, ono už se myslím zjistilo, že to ani tak nestavěli otroci, ale že snad za to byly normálně jako placený ty lidi, myslím. Ale podle mě v tom teda není žádná záhada, to je, vole, prostě, no, Jo, když to není záhada, tak proč se nestaví doteď takové věci? Hm? a k čemu by to bylo? A k čemu by to nebylo? Ptej se správně. Proč ne? Ne, proč jo? Proč ne? Mhm. Kdo Ne, chce, víš co, ne, hledá, dobře. vole, cesty. Ano, kdo nechce, hledá výmluvy. Ale ne, tak celkově se podívat do toho, jak fungoval to starý Řím, řecko-římský, vole, zápasy, nebo něco takového, jak byli prostě pokročilí, chápeš? To prostě bych chtěla vidět na vlastní oči. Hmm. Hej, ty jsi hroznej, ty vole, ten bezvěrec. Určitě tam dělají nějaký totální záhady. Určitě. Tak to se divím, že jsi neřekla, že by se chtěla vrátit prostě do dob, kdy byl Epstein na svém ostrově a zjistit, kdo tam teda vlastně všechno jezdil a co se tam dělo, a pak by se vrátila do současnosti a všechno bys to mohla dokázat konečně. To bych Sfotka i nechtěla, kopii. protože bych musela rovnou ty lidi tam začít střílet. Ty vole. Kdybych se tam měla ocitnout, tak jedině to s Kalašníkovem. A musela bych se rychle naučit střílet. To by byly super, ale 2 hodiny. A ještě bych potřebovala dostat baseballku, která má na sobě hřebíky. A musela mají bych ve být do Stranger toho zároveň Things. neviditelná. A zároveň do toho bych musela být neviditelná. Už toho máš hodně a máš to hodně násilný, brácho. Spíš ne. A jako neříkej mi, ale že byste na těch lidech nespáchala násilí, jako když bys byla svědkem něčeho takového. A byla No, neviditelná, takže tě nemohli rychle zabít. No, jako bojím se, že jako jo, no. Že no, by jako nějaká humánnost ve mně šla stranou. To je taky ta pravěká otázka, viď? Jakože to už jsme taky řešili, protože teďka, jak bylo zveřejněný ten případ, kdy ty 2 zmrdi utírali tu kočku a lidi prostě, tohle mám na Češích ráda. Jak jde o zvířata, tak prostě tady ty vole ty lidi neznají bratra a doteď prostě tam chodí třeba 50 jako člený, ne, to nejsou hloučky, ale prostě davy je hledat a musela tam být prostě xkrát policie to řídit, tady ty protesty, aby prostě tam fakt ty 2 nezabili. A prostě se zorganizovali, sešli se a šli tam prostě s tím, že my vás, ty vole, my vám dáme co pro to, vy zmrdi. A já tomuhle fandím. A fandím tomu, že ti 2 sráči se teďka bojí vyjít na ulici, že si naserou do trenek pokaždý, co půjdou ven, jestli náhodou je někdo neseřeže, protože, vole, takhle se má zacházet s lidma, co týrají zvířata. Tak. Tak to já tomuhle teda nefandím. Já jako se bojím toho, co se stane, když vemou lidi spravedlnost do vlastních rukou. To si nemyslím, že je dobře. Je dobře, když se o tom mluví, když se na to poukazuje, když ty lidi třeba jako přijdou s nějakým novým objevem v té věci, vole, když vypátrají, pomůžou vypátrat jejich totožnost, ale jako nesouzním s tím, že by se ty lidi jako měli nějakým způsobem sami mstít a obcházet prostě jako
ten zákon nebo ty procesy, který za tím účelem máme. A tebe by neuspokojilo, kdyby je někdo prostě jenom zmlátil? Takže by se třeba posrali strachy, doslova posrali strachy? Hele, asi vlastně ne. To je tím, že ty nemají zvíře totiž, takže ty nevíš, co to znamená láska. Jak, já nevím, no. Já jsem taky nasraná, když třeba Krištof hodí na zem mýho plišáčka, protože mám pocit, že má city, vole, takže myslím, že kdybych měla zvíře, tak jako ano, budu chápat extrémně, co to je láska. Ale ne, já prostě v tomhletom, já jako naprosto chápu ten vztek a tu touhu jako ublížit, když se tě to jako přímo dotýká. Třeba když prostě někdo ublíží tvýmu dítěti a ty potom máš sledovat jako spravedlivý proces s tím člověkem a máš chuť ho prostě zabít, abys jako vole v sobě té spravedlnosti došla dřív. Já to jakoby chápu a toho člověka za to neodsuzuju, ale zároveň to jako nepodporu a myslím si, že je to prostě strašně nebezpečný a že by se týhletý jako spravedlnosti lidu mělo jako bránit, no. Jo, nebezpečný to je určitě. Já nejsem jako nějaký zastánce, že by je měli jako někdo zabít, jo. A mně jde spíš o to, aby prostě ty následky jako pocítili co možná jako nejrychlejším a nejtvrdším způsobem, jakoby ve smyslu toho asi jako strachu a v takovém tom uvědomění, že něco posereš a velmi rychle ti za to jako někdo vytrestá, víš? Že No ale ona prostě je otázka, jako okamžitě čeho tu tím docílíš, víš? To je i otázka, když se budeme bavit o trestech, třeba v České republice, co má být jejich cílem, jestli to má být ta pomsta, anebo snaha o nějakou jako nápravu a tak a prostě čeho docílíš tím, že toho člověka zmlátíš, on díky tomu prostě jako nepochopí to, že prostě udělal něco špatně. To samé je, jako když to vemu hodně do extrému, tak to je to stejný jako tresty jako na dětech, že jo? Prostě ty, když někoho zmlátíš, tak jako co on si z toho vezme, že udělal špatně? No, tak u dětí to je úplně jiná písnička, to já jsem absolutně jako proti, prostě jako vymáhat nějaký vychování jako fyzickýma trestama je píčovina, ale já nevím, mě jde prostě o ten pocit, že ty, když jsi při smyslech a něco takového uděláš a víš, že to je špatně, pokud nejsi prostě nějaký jako vyloženě psychopat a máš to pro nějakou svou zábavu, tak přijde ta rána jakoby zpátky, víš, že já prostě v tomhle, jako v tom mým nějakým spravedlivém vidění světa je to jakoby uspokojující, že ti to prostě jen tak jako neprojde, no. Jako tohle je těžký, ale s tímhle já prostě jako nesouhlasím, no. Myslím si, že máme nastavený nějaký systémy, principy, který se o tu spravedlnost mají starat a to, že prostě tě půjde někdo zlinčovat mezi to, jako nepatří, no. Tak v tomhle mám víc středověký názor, no, ale to je prostě tím, že ale ne, víš co, ale to je tím, že já nechci si to představovat, ale kdyby se to stalo mým kočkám, tak já budu první, kdo jako u jejich baráku bude. A je mi to jedno, co mi to přinese, je mi jedno, co to nepřinese jemu, prostě budu. A to fakt říkám jako na rovinu, ty vole, že tam jde veškerá nějaká jako humanita nebo morálka stranou, protože prostě ale to není jenom o zvířatech, jo, to by bylo i kdybych měla děcka, to by bylo prostě i kdyby se něco stalo mým kamarádům. Chápeš, jo? I kdyby ti někdo ublížil. Vždyť jsem se za tebe jednou málem rvala. Pamatuješ? Před tím klubem? Jo. Jste mě museli odtrhovat, víš co? Jsem byla úplně nebezpečná. Pavla, bomba, prostě bomby pudy, jako víš co? piča, vole, jo. Jo, no. Ty se stejně, ty prostě jenom vyhledáváš ty situace, kdyby jsi vyzkoušela ty svoje, vole, prostě MMA skills, no. Ano, no, ty vole. No, takže to je jedno, tak. Velmi těžké jako otázky si dneska pokládáme, ty vole. Wow. No, je to tak. Život je těžký. Bohudík. Radegast. Jaj. Hořký vlastně, tam je hořký, pardon. Hořký. Máš ještě něco, co jsi viděla, nebo něco, co chceš probrat? Nebo nějakou další takovouhle velkou otázku, vole? Otázku nemám, to ani nevím, jak mě tohle napadlo, ale já jsem ti chtěla ukázat něco.
když mi dáš chvilku. Dobře. Doufám, že se mi to povede. Já jsem jenom chtěla jako zareagovat na něco a zajímal by mě taky na to i tvůj názor. Takže mi dej chvíli. Dej mi chvíli. A tak než to najdeš, tak bylo teda finále Bachelora, ke kterému jsi mě dovedla touhletou chvíli. A no, mě je až líto, jak špatný to prostě celý bylo. A ten paradox, vole, kdy tam máš sestříhaný ty jejich jako finální rozhovory, nebo jakoby ten monolog, který on vede k té Stele a potom k té Sarah. A jak už dopředu víš z toho vzorce z těch předchozích řad, že prostě tak, ke který mluví jako víc v těch jako zamilovaných frázích, nebo prostě takový to seš úžasná, báječná a to tak, že nakonec půjde do prdele, že jo? A taky, který má nějaký jako zpochybnění, tak potom bude tak, kterou si vybere. Tak si vám říkáš, ty vole, prostě proč to neumíte udělat nějak normálně? Hrozně se mě teda jako ekluje, jak se o těch holkách prostě mluví v tom veřejném prostoru. To je úplně hrozný. No, tak pojďme rovnou na to navázat. Dobře, vidíš? Tak pojď. Vidím. Moje holka říká, Pavla má jednoznačně ze všech těch holek nejlíp udělaný prsa. Má udělaný prsa. Já nevím. Napište nám to asi. A kdo ještě má podle tebe udělaný prsa? Asi Martice má udělaný kozy, Šárka má svoje, Natálka klidně může mít taky, Valerie 100%. Jasně, Kristy nevím, čeče. Kristy asi ne. A Sarah prsa bude mít, ne? Sara nebude mít. Myslíš, že ne? Když on má takový vietnamský prsíčka, ne? To mě nepřekvapilo, protože už jsem to jako viděla a četla. Asi mě ani jako nepřekvapilo, od kterých lidí tohle to jako jde. Je to odporný. Za A prostě, jak tě napadne, že je dobrý nápad tohle jako řešit veřejně. Ještě i ta forma, jakou prostě o tom mluví, jako tam mám měli kozy, tohle. A jako sorry, ale spojení vietnamský prsíčka. Nehledě na to, že ty holky prostě musí se jim dát kredit za to, že jsou jakoby velmi transparentní v tom, co třeba jakoby mají udělaný, nemají udělaný, v tom, jak jako přistupují, jaký mají vztah ke svýmu tělu. Spousta z nich mluvila o tom, že měli nějaký jako třeba poruchy příjmu potravy, nebo právě o těch jako úpravách. Takže vole, ty nepotřebuješ tady polemizovat nad tím, jako jestli mají svoje nebo umělý prsa, prostě za A je do toho hovno a za B jako to není otázka, ty holky o tom prostě sami umějí mluvit. A hlavně tohle bylo na titulkách bulváru někdy 15-20 let zpátky, kdy byl hrozný skandál, když se nějaká holka veřejně známá jako udělala operaci prsou a teď už prostě mi přijde, že jako se k těm úpravám přistupuje jinak a prostě jako neměl by se za to nikdo šejmovat, takže přesně vůbec nechápu, proč se dva týpci ty vole baví o tom, jestli má nebo někdo nemá umělý prsa, jako proč, co to je, jako co z té informace budete mít, jako že jste hustý, že jste to jako poznali nebo nepoznali a hlavně jako já opět musím tady egomaniacky říct, že než začal Survivor loni a bude tam kotek a já na všechny, to je úplně debil, prostě idiot a potom všichni, kotek je idiot, vole, jo, tak já jenom já jsem vám to říkala a teď to jenom potvrzuje, vole, a ten Solform je prostě jenom obyčejná lopata, prostě, že čím dál víc se pak člověk diví, jak si takovýho idiota vůbec mohli vybrat jako bachelora prostě a že jim přijde jako vhodný z toho udělat ještě jako Reelsko nebo TikTok a zveřejnit tady tu část jako samostatně, víš, jako že to je jako vhodný content, ty vole, na to, abych to zveřejnil jako takhle ven. Hustý kluci, fakt. Ukažte péra, já se chci bavit o vašich povislých koulích, ty vole, veřejně. Ne, to si fuj, prostě proč? Dementi. Opice, no. Dva opičáci, ty vole. Fakt. Ještě něco mi chceš ukázat, nebo jenom tohle tě tak moc nazvedlo ze židle? Já jsem si ještě ukládala famous historical couples shared significant age gaps. A je to prostě výčet jakoby párů, který mezi sebou měli celkem disturbing věkový rozdíl.
V roce 57 byl nějaký rockový muzikant Jerry Lee Lewis a vzal si svou cousin, sestřenku, Myru Jail Brown. Jemu bylo 22 a jí bylo 13. OK? V roce 93 herec, kterému bylo 39, Jerry Seinfeld, nebo Seinfeld, nevím, jak se to Seinfeld, vyslovuje. to byla taková ta Seinfeld show, ne? Jo. Tak když mu bylo 39, tak chodil se 17letou slečnou. Potom byla Cher, což mě překvapilo, ale ona si v 18 letech brala Sonnyho Bono, což byl její první husband, bylo mu 29. Demi Moore, ty bylo 17, když si vzala Freddieho Moora, jemu bylo nějakých 29 zhruba. Drew Barrymore v 19 letech si vzala 31letýho Jeremyho Thomase. A všimni si, jak je to jenom jediný pattern vždycky. Marilyn Monroe a James Doherty, nevím, jak se to vyslovuje, tak jí bylo 16 a jemu bylo 21, když se vzali. A vlastně Celine Dion potkala svýho muže, který zemřel před pár lety, Reného, když jí bylo 12 a jemu bylo 38. Jo, bych jenom jako chtěla říct. Tak to je docela A to je za mě nechutný. všechno. Ale zas k tomu, jak No, jsi říkala, ono- jaký to je pattern, tím si myslela, jako, že jsou ty ženský vždycky mladší? Nebo jak jsi to myslela? Mhm. Tyjo, tak Ano. to si zas nemyslím, protože vem si, že pak sama Demi Moore chodila s Ashtonem Kutcherem, který zas byl jako docela výrazně mladší než ona. Nebo jak se řešilo, když byl Harry Styles s Olivia Wilde, nebo konec konců i francouzský prezidentský pár a to, kdy se vlastně poznali, když Macron byl ještě jako vlastně na střední, tuším. Takže jako tady v tom bych asi tak jak to říct, jako nedělala z toho prostě ten pattern. Ale je to pattern, Raduš, doslova já ti můžu vyjmenovat dalších 100 takových párů, kdežto ty můžeš vyjmenovat jenom třeba 4, kdy to bylo jako naopak. A v kontextu toho, jak se teďka jako na povrch vyrojilo prostě ty pedofilní skandály, kdy jako většinou, ano, jsou tam chlapci, ale většinou jsou oběti jako děti, holčičky, tak to je pattern prostě. No, já ještě, když už o tomhle mluvíš, tak si myslím, že je jako důležitý začít odlišovat, co je jako pedofilní a co je prostě nějaká forma jako zvrácenosti, že to není jako klasická parafilie, protože se to jako hrozně často zaměňuje a myslím si, že v případě třeba tady těch jako Epstein Files to není jako klasická pedofilie. To není o tom, že ty lidi by byli pedofilové v pravém slova smyslu, protože ty velmi často si jsou vědomí těch věcí a to, že se to jako dělat nemá a že těm dětem vlastně jako nechtějí ublížit a často se pasujou do role jako vlastně nějakých jejich kamarádů, ochránců a ty děti je milujou, protože jim prostě jako rozumějí. Ale tohle je otázka prostě nějaký tý jejich moci a toho, že už nevědějí, co by a nejdou po těch třeba jako 12letých nebo nezletilých, protože by byly pedofilové, ale prostě protože jsou to zvrácený svině. A na to jsou i nějaký jako konkrétní data třeba z českého prostředí, kdy ty nezletilí nebo ty děti jsou nějakým způsobem třeba znásilněný nebo prostě obtěžovaný, ať už členama rodiny nebo nějakýma lidma, se kterýma přišli do styku ve škole, na kroužcích a tak. A z toho jako pedofilie je to třeba ve 20%. Takže jako... To se konec konců řešilo i v tom dokumentu v síti, že jo, že tam to říkala ta psycholožka, že to nemusí být jako pedofilie, ale že ty lidi jsou prostě devianti nebo jsou to prostě uchylové. Takže jako jo, to samozřejmě souhlasím, tak to nazýváme prostě uchylákama a ne pedofilama. Ale jako to nemění obsah. Takže tak. Nevím, já v tomhletom ohledu, jakože ty age gaps na jednu nebo na druhou stranu, jako nejsem v tomhle až tak jako přísná, nebo no. Já jo.
Jako 13letá holčička a 40letý týpek. Ne, To to je není jako, normální. to 100%, to jako rozhodně není normální, tak to je konec konců jako i nelegální, ale myslím tím, že uh, to, že je často ten chlap starší, pramení z nějakých jako historických zvyků, ale že postupem času bude za mě čím dál víc přibývat těch vztahů, kde je naopak jako třeba výrazně starší ta ženská. No ale historický zvyky jako přece to jako Ne, já neříkám, neomlouvaj. že ti, ale ne jako neomlouvá, ale tak pokud už ti prostě bylo, dejme tomu těch 18, tak nebo alespoň 15, že jo, tak už to prostě není jakoby trestně stíhatelný a můžeme se bavit o tom jako s vidinou, čeho to ten člověk dělá a že nějakým způsobem zdravej, uvědomělej chlap třeba ve 30 letech si cíleně nebude hledat 15letou partnerku, protože víš, že to je za účelem prostě nějakého toho jako groomingu a tak dál. Ale když už se potom bavíme o tom, že je, já nevím, ženský 20 a chlapovi 30, tak jako tam už prostě ty do toho vztahu nevidíš a ty nevíš, jako neumíš tomu prostě adekvátně nebo objektivně prostě vyčíst nějaký ty věci. A to, že se nějakým způsobem víc setkáváme se vztahama, kde je chlap starší než ženská, tak prostě hodně jako pramení i z toho, že třeba ty ženský si cíleně hledají starší partnery a taky prostě z toho historického pohledu, že to tak jako bylo nastavený. A ano, je to jedna z věcí, který se jako společnost budeme třeba jako přeučovat, ale nepřijde mi to až tak jako až takový problém, no. Tak já se taky nebavím o tom, když je holce 20 a chlapovi 30, že jo? Tam těm holkám prostě bylo teen, to je ten problém, jako. Problém je v tom věkový rozdíl, whatever. Problém je v tom, kdy začneš ten vztah a kdy, jak moc jsi už jako vyspělý na to reálně mít vztah s dospělým člověkem. To je To ten jo, problém. no. Jako to jo, ale tak to je potom i individuální, že jo, že prostě každý, jako já to prostě vztáhnu na sebe, já jsem si taky v 16 a v 17 třeba myslela, Bůh ví, jak už nejsem dospělá. A kdyby mi někdo řekl, ne, nemůžeš chodit prostě s o 7 let starším klukem, protože to je divný, tak bych se cítila dotčená a přišlo by mi to jako totální nesmysl. No Víš, jasně, prostě. protože jsi byla ještě děcko, ta zodpovědnost leží na tom dospělém člověku. Ne na Nevím. 16letý nebo 15letý buchtě přece. To Teď jo, jsi to ale sama tak i řekla, ona že jsi myslela, Ano, já jsem si myslela, že jsem dospělá. Kdyby mi ale ten vztah chtěl někdo jako zakazovat, tak já si to prostě zakázat jako nenechám. Protože dobře, ale ten druhý člověk, se kterým by si chtěla být ve vztahu, by to měl zakázat sobě přece, pokud už je dospělej. tohle je Jako fakt ty bys těžký. přesně neměla být ten člověk, který o tom jako rozhodne v těch 15, 16 přece. Jo, ale furt musíme brát v potaz to, že tam přece jenom nějakou roli hraje i třeba jakoby ta láska, že jo, ty city. Víš, že to není jako jenom o tom, a přece ne ve všech těch vztazích, kde nějaký ten věkový rozdíl je to opravdu o tom groomingu, to prostě to tak jako podle mě není. Ty vrtíš hlavou, no, ale já prostě si myslím, že se to nedá jako škatulkovat všechno jako na stejno. Já jsem v tomhle radikál. Prostě bohužel, jako bohužel, jako svět je hnusný, skurvený, zvrácený místo, vole, a nebudu tady omlouvat nějaký lidský pochybný počínání věcma prostě, který říkáš. Dobře. Chceš to nakonec odlehčit zase nějakou hádankou? Nebo nějakou hrou? Pojď. Tak. Mám vlastně 3 věci. Můžeš se buď vybrat, anebo dáme všechny. Ta první je taková ta klasika, jakože špatné popisy filmů. Že z nějakého jako velmi vágního popisu bys měla přijít na to, o jaký film jde. Já to Pak chápu, pro tebe... Raduš. Jo, tak... tak začnu tím, že je to pohádka, ve který se ukáže, jak funguje stockholmský syndrom.
To bude nějaký únos. Chlap unese ženskou, nebo ji zachrání. Shrek. Mm-mm. Ne. Česká? Mm-mm. Je to zahraniční animák, ale vlastně i česká verze, takže jako ano. Je to jako taková ta univerzální pohádka napříč jako národama. Já doslova každá pohádka má tady ten vole to. No, dobře, tak tohle byla teda Kráska a zvíře. A jdem na další. Feťačka víc než 3 dekády využívá mentálně postiženého člověka. Je to jeden z nejslavnějších jako filmů vůbec. Nejlíp hodnocených a nejoblíbenějších. Forrest Gump. Jo. Musíš mi prostě dát chvilku jenom, víš co? Tak jsem tu měla film, kdy naživo sleduješ, jak Jennifer Aniston ztratila svého vyvoleného. Pana paní Smithovi. Ano. Yes. Výborně. A tohle to se mi líbí moc. Rodina poprvé vyrazí na Airbnb a zážitek není takový, jak doufali. Millerovi na tripu. Já nevím. Je to hororová klasika. A je to fakt Airbnb, nebo to je jenom hotel? No, je to jako hotel, prostě jako, že vyrazíš někam na pronajatý ubytování. Hororová klasika. A jeden ze členů rodiny jako docela závažně poškodí dveře. Osvícení. Teda Shining. Jo, Shining, yes. Mě to napadlo hned, ale pak si říkám Airbnb. No, já jsem debil. Tak, chceš ještě hádat člověka? Nebo už jsi vyčerpaná? Jo. Dobře. Taky. Tak, tentokrát zase budeš pokládat otázky a já budu říkat ano, ne. Jsem Čech? Ano. Muž? Ne. Je mi víc než 30? Ano. Jsem sexy? To je hodně zvláštní, ale jsi hezká ženská. Hrála jsem v něčem za posledních 5 let? Známým? Jakože stále hraješ, ale za poslední roky už to není nic úplně mega známýho. Takže jsem stará. No, jako jsi staršího věku. Už jsi jako v důchodovém věku seš. Je mi přes 60? Ano. Jsem Jiřina Bohdalová? Ne. Simona Stašová? Ano. Ano. Fakt? Já jsem si říkala, jestli tě to potom dotazu na Bohdalku napadne. Nice. No právě. Tak víš co, představíš si starou herečku a první, kdo tě napadne, je Bohdalka a potom přesně asociací jdeš ke Stašový, že jo? To mě vždycky překvapí, že jsou lidi, co nevědí, že to je její dcera. No.
Holt nejsou každý, Jakože, všichni ale nejsou zase tak fakt, že dobrý, já jak jsem my. taky, no a já jsem zase ale taky zjistila až docela pozdě, že vlastně třeba Raimundová je dcera Janžurky, takže jako OK, ale zrovna u té Staševý mi to přišlo takový docela notoricky známý. No tak jo, tak dneska se Tak ti zrovna dařilo dobře v hádání. U Janžurky to je docela vidět, oni jsou si hrozně podobný. Jako když už to potom víš, tak jo, ale já jsem to fakt zjistila až třeba jako 10 let zpátky a byla jsem z toho docela překvapená, takže... No dobrá, dneska se mi dařilo, doufám, že se dařilo i vám a že se vám i dařit bude. Dneska to je dlouhý a já se počurám. Mějte se krásně. Čau. Bye.